Dojezte knedlíky. Vypněte fotbal. Domlaskněte kuželku. A dokoukejte vaší oblíbenou telenovelu. Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z Ganze Čechyše Polk vystavíme simulantní pande. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Pěkně to dojede. Máte zaseknutý klobas na západ. Každý pátek od 19 hodin si k nám přičte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK krátký myšvy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Tak tedy ještě jednou krásný dobrý večer, vážení posluchači a posluchačky. Měl bych to říct tedy obráceně, abych byl, řekněme, korektní, ale to nevadí. Každopádně vás zdravíme ze společného vysílání studií svobodného vysílače. Zdravíme samozřejmě i pana VK, šéfredaktora zpravodajského portálu, alternativního zpravodajského portálu Aeronet.cz v pátek 3. listopadu. VK, vítej u nás. Dobrý večer, já tě zdravím Vítku a zdravím všechny posluchače svobodného vysílače CS a všechny čtenáře Aeronet.cz. Tak a my se už vrhneme na první informaci, první událost, která se přihodila, protože my jsme se nepatrně zdrželi tím začátkem, takže se pohodlně všichni uvelepte, pak když máte třeba kávu nebo svařák, už je také období svařáku, tak můžete mít třeba i svařák, anebo čaj, půl litrový sypaný, jako mám třeba já, a pustíme se do toho. Úvodem bychom se tedy zaměřili na pořad události komentáře od vysílaného na České televizi včera ve čtvrtek 2. listopadu a prohlášení místopředsedy SPD Radima Fialy, kdy SPD prý nechce ani referendum o vystoupení z NATO podle jeho slov. Pusťme si, Pavle, nejprve úryvek z tohoto pořadu. Že nás vláda navezla do toho soudního sporu právě proto, že bylo před volbami, že chtěli dát najevo, že chtěli dát najevo, že nebudou přijímat žádné uprchlíky a imigranty, ale ve skutečnosti je to úplně jinak. Pro SPD, konec konců, já myslím, že to všichni ví, naším programovým bodem je nulová tolerance islámské imigrace a samozřejmě žádné kvóty. No a teď mi ale řekněte, jestli, abych se vrátil vlastně k tomu prvnímu tématu, myslím, ta vnitropolitická koaliční jednání, a ono se to prolínalo celou dobu, ta dvě témata nejsou hermeticky oddělena, jestli toto není problém, jestli vlastně to není důvod, proč nebudete ve vládě. Ano. Protože jednak referendum o EU, referendum o NATO a jednak... Vy jste říkali, že chcete tak širokou definici, neomezenou definici referenda. Je to tak? Ano, ale my nechceme vystupovat z NATO. Já jsem neříkal vystupovat, ale referendum, že by mohlo být... Ani referendum o NATO, a kdyby bylo, tak bychom nedoporučovali vystoupení z NATO z toho důvodu, že v současné době nevnímáme, že by byla jiná možná alternativa vůči NATO. Tak, to byl úryvek z pořadu události komentáře od vysílání včera Českou televizí po 22. hodině 2. listopadu.
A VK, než ti ještě udělím slovo, tak bych tady rád ocitoval příslušnou pasáž z programu SPD o referendech na stránkách spd.cz, tam si klikneme na program. A tady je následující. Doufám, že jsem si to správně zapamatoval, případné odchylky. Omluvte, já to budu nikoli parafrázovat, pokusím se to říci, tak jak jsem si to zapamatoval, bohužel jsem musel, ale je to asi takto, že prosazujeme právo občanů rozhodovat o veřejných věcech v referendu. Budeme novelizovat zákon o místním referendu a prosazujeme také zákon o obecném referendu. Občané mají právo se tímto způsobem vyjádřit ke všem zásadním otázkám budoucnosti českého státu, včetně členství v Evropské unii nebo v NATO. To je přesná citace z programu SPD. Poprosím o tvůj komentář, VK. Jak by si to interpretoval? No, já jsem to viděl až dneska odpoledne. Viděl jsem ten článek administrátora. A já to musím říct naprosto otevřeně, že mě to nepřekvapuje. Já jsem asi známý tím, že jsem 3 dny před volbami odmítl podpořit SPD, protože jsem získal informace o procesech, které uvnitř SPD probíhají. Já bych chtěl v této věci říct jenom to, že toto je pouze začátek. Je mi to strašně moc líto, protože jsme dělali minimálně na Aeronetu pro SPD a proto mi Okamuru poslední rok a rok a půl maximální podporu a naháněli jsme mu voliče. Takhle to můžu říct, i moje účast na předchozích pořadech na minulém rádiu nebo na předchozím rádiu, kde jsem působil, tak de facto v každém pořadu jsme vyjadřovali minimálně ze strany našeho serveru podporu hnutí SPD a podporu Tomiovi. Víte, pokud máte stranu, jakoukoliv stranu, která se definuje jako alternativně opoziční, a na tom se asi shodneme, žádná taková strana nemůže podporovat za žádné podmínky, za podmínky žádné výmluvy nebo nějaké omluvy, nemůže podporovat členství České republiky v útočném, agresorském paktu, jakým je Severoatlantická aliance. To prostě přesto nejede vlak. To je něco tak strašného, tak šíleného, že jak je napsáno v článku od admina, to bych já bych to také čekal, takovéhle výroky od lidí, jako je třeba pan Jakub Janda z Evropských hodnot, který teď na jaře, já jsem viděl taky to video na YouTube, kde Jakub Janda ve Skautském institutu hovořil o tom, že členství České republiky v NATO nemá bezpečnostní alternativu. To znamená, že pan Janda z Evropských hodnot používá stejný slovník jako místopředseda SPD. To je pro mě šok. Já k tomu nemám slov. To je zhroucení veškerých iluzí, veškerých představ. To je zrada alternativy. To je zrada veškerých principů. Přece pro Boha, všichni jsou slepí. Nikdo nevidí, co probíhá od roku 2015. Kde je NATO? Kde je funkce Severoatlantické aliance, aby chránila hranice Schengenu? Kde chrání hranice České republiky? Kde bere pan Fiala morální právo tvrdit o Severoatlantické alianci, že vzhledem k její funkci není žádné obranné alternativy ve smyslu obrany České republiky? Kde na to přišel, pro Boha? Jakou agendu prosazuje tenhle člověk? Jak je možné, že se stal místopředsedou SPD? Já musím říct, že Tomio Okamura skutečně nemá SPD pod kontrolou. Tahle strana je momentálně v této chvíli samonosným tělesem, neřízenou střelou, která napáchá obrovské škody na alternativě. Obrovské. Nevídané. Já jenom říkám, že je velmi důležité si uvědomit, že ano, mluvili jsme velmi často o takzvaném mocenském tenzoru, to znamená, že všechno to, co je dáno dlouhodobými procesy, je nevyhnutné.
protože dlouhodobé procesy, pokud mluvíme o globalizaci, jsou nevyhnutelné. Nedá se jim zabránit. Je to model takzvané těžkotonážní lodě. Já jsem o tom hovořil už někdy před 2 roky, jak ten model nebo princip dlouhodobých procesů funguje a jakým způsobem je možné je přirovnat k jakémusi obrovskému těžkému tankeru, který pluje nějakou určenou stabilní rychlostí a najednou někdo se rozhodne ten tanker otočit. Není to možné. Protože ta setrvačnost systému. Ten tanker si představte jako Evropskou unii, jako obrovský svazek moci. Ten tanker je tak těžký, že ho nedokážete otočit. Nedokážete změnit politiku, nedokážete změnit procesy. Ale jediné, co dokážete udělat s tím tankerem, je dlouhodobým působením na kormidlo korigovat kurz, vychylovat do jedné strany vlevo nebo vpravo. A dlouhodobým působením, vychýlením kormidla, dosáhnout po dlouhé době změny směru. To jsou dlouhodobé procesy. Takzvané řídící procesy dlouhodobého charakteru. A lidé zkrátka tohleto nevnímají, nejsou ochotní pracovat na dlouhodobých procesech, nechodí k volbám například do místních zastupitelstev, chtějí všechno okamžitě, hned, rychle. Podívejte se na chování, řekněme, průměrného člověka. Chce mít všechno hned, teď, right now. Chce mít všechno okamžitě. Proč? Půjčky, cetelemy, home kredity. Někdo řekne, že to, co to má společného s SPD, co to má společného s Alternativou. No, skoro všechno. Netrpělivost. Lidé nemají trpělivost. Lidé se nedokážou počkat na to, aby si našetřili na auto třeba po 6-7 letech. Lidé chtějí auto hned, dnes, teď, na půjčku, na úvěr. To samé baráky, domy, hypotéky. A to samé, nebo tento proces se kopíruje do myšlení lidí, kdy chtějí krátká, jednoduchá a rychlá řešení. V politice je nějaký problém ve společnosti. Společnost například je netečná vůči hrozbám migrace, takže lidé hledají rychlé řešení, dají důvěru nějaké straně. Uběhne 12 dní a místo předseda dané strany se odkope a řekne, že nemá nic proti Severoatlantické alianci, dokonce NATO vykreslí jako jediného garanta bezpečnosti České republiky, ke kterému není žádné alternativy. To snad není možný. Já se to nedokážu vysvětlit. Vítku, já jsem z toho úplně rozbouraný. Já jsem čekal, že tohle to nastane uvnitř SPD, ale až tak zhruba okolo Vánoc. Vejka, ale co bys si řekl? Mám informace, jenom dokončím. Jo. Že měl jsem informace o tom, že tam probíhají procesy, které budou vést k diskreditaci SPD jako lídra alternativního politického hnutí v Poslanecké sněmovně. Ty informace máme. Ale že to bude tak rychle a že se na tom bude podílet místopředseda strany, místopředseda, druhý muž v SPD, to je pro mě něco naprosto něco neuvěřitelného. Já jenom dokončím. Náš server aeronet.cz vznikl a v podstatě byl zkonstruován a zarchitektován jako reakce na procesy a na agresi amerických tajných služeb na Ukrajině v období Majdanu. My jsme nepřátelé Severoatlantické aliance. Každá strana politická, která jakýmkoliv způsobem uhne, zradí nebo naznačí zradu ve vztahu k referendu o vystoupení z NATO, jakýmkoliv způsobem okamžitě ztrácí naši podporu. Okamžitě, v tom okamžiku, bez diskuze, bez toho přesto nejede vlak a nikdy nepojede. My jsme zásadoví, my neuhýbáme ze svých tezí a půjdeme tvrdě po každé politické straně, která zradí, která bude s jakýmkoliv způsobem omlouvat členství České republiky v NATO. Teď bych předal slovo tobě, Vítku. Ano, já jenom navážu VK, protože jednak diskreditace politické strany se provádí zvnějšku většinou, to znamená, že by to měl provádět nějací lidé, kteří jsou zvnějšku, pokud se samozřejmě nedostanou do nějakých struktur té dané strany, ale chtěl bych jenom říct, když tedy lidem nevadí
tohle prohlášení, jak jsem četl na diskuzních fórech na internetu, že v podstatě podle jejich výkladu nebo jejich interpretace tohoto prohlášení SPD ví, že nemůžou jaksi říci natvrdo teď těsně po volbách, že by vystoupili i z NATO, nebo že by byli minimálně pro referendum, které by iniciovalo vystoupení z NATO. Takže je to proto, že ví, že mocenské páky tří mají v rukou právě prodloužené ruce v oblasti, řekněme, elit v České republice, tak tyto mocenské páky tří mají právě lidé napojení na americkou ambasádu, napojení na neziskový sektor, který v podstatě z 90% ovládá ten mediální prostor, vytváří informační pole a definuje ty řídící procesy a tak dále, takže si musí počkat, až se teprve upevní, vybuduje ta pozice a potom můžeme něco podobného říkat. Já vím, když se tu konaly ty dragunské spanilé jízdy amerických vojáků, které byly v podstatě deklarovány jako NATO. Poslední 900 vojáků, 230 armádních vozů ve třech etapách od čtvrtka, tuším 29. června do neděle 2. července 2017, poslední jízda dragounů vojáků NATO, tak projížděl tento konvoj Českou republikou, konvoj americké armády, ty vojáci se přesouvali z Německa na cvičení Saber Guardian tehdy do Maďarska, Rumunska, Bulharska. V sobotu 1. července, to byl ten incident, zkomplikovala srážka vojenského vozidla do přívěsu na vodu cisterny před vozidlem, to si pamatuju u Jarošovic, tuším, nedaleko Prahy. A to cvičení Saber Guardian se účastnilo 25 tisíc vojáků. 25 tisíc vojáků NATO z 20 zemí a celkem se přesouvalo zhruba 1500 vozidel. A ty přesunové proudy vedly nejenom přes Českou republiku, to bylo těch 230 armádních vozidel, ale i přes Rakousko, Itálii nebo Slovensko. A další přesuny byly organizovány letecky, námořně a tak dále. Tak tohle je to NATO, na které všichni vlastenci, veškerá alternativa svorně nadává. A teď najednou části této alternativy nevadí tohle prohlášení. Já myslím, že to také o něčem vypovídá, kdo uhýbá z nějakých tezí a kdo neuhýbá. Vítku, tohleto já ty lidi neobvinuju, protože ti lidé chtěli věřit. Ti lidé chtěli věřit, hledali spásu, hledali záchranu. Mluvil jsem o tom v minulém pořadu, hledali mesiáše. A mě těch lidí je strašně líto a já chápu, dokonce chápu to, že u nich probíhá ten známý, psychiatři a psychologové to znají, říká se tomu efekt sebezapření. Kognitivní disonance jsem slyšel. Ano, ano, přesně tak. Nechtějí se lidé vyrovnat s realitou, tak ji zapřou. To znamená, nebo hledají pro ní omluvu, tak aby se s ní nemuseli konfrontovat a vyrovnávat se s ní. Takže i když ví, že to je zrada, že to je tragédie, tak proto hledají omluvy. Je to psychická reakce. Lidé se s tím, za nějaký čas se s tím vyrovnají a uvědomí si, co se stalo. Většinou ve chvíli, když už to bude jasné, když už většinou bude pozdě, ale tohleto, ta chyba je v tom, že do SPD se nasunuli lidé, kteří nejsou rovní, kteří nemají rovné páteře. A když jsem o tom hovořil před volbama, tak jsem byl označován. Do dneška na mě plivají někteří lidé, kteří mě poslouchali na minulém rádiu a kterým jsem vysvětloval, jak funguje politika, že politika není černobílá, je šedá a že politiky je třeba kontrolovat a nikoli milovat, nikoli zbožňovat, ale je třeba je kontrolovat. A víte, politika není firma. Mluvili jsme o tom minule, že každá politická strana nebo politické hnutí je nikoliv soukromým projektem jednoho jedince, který by prosazoval nějaké ideje. Například není to soukromý projekt Tomia Okamury, jeho privátní, že když Tomio říká, že on je pro referendum, o NATO,
o vystoupení z NATO, že on je pro referendum o vystoupení z EU a o tom on skutečně hovořil a je tam i video, o tom článku jsem se díval, takže Tomio s tím nemá problém. Jenže SPD není Tomio. SPD je normální hnutí formátu politické strany a má předsednictvo a jsou tam lidé, kteří rozhodují a Tomio na to nemá zkrátka systémově jakoukoliv kontrolu, jakýkoliv vliv. A když tohle to vidí voliči, tyhle ty veletoče, tak já opravdu se obávám, že dojde k tomu efektu, který nastává tady v Německu, a to je deziluze z alternativy. Ve smyslu politické alternativy. Deziluze. A lidé příště už nepůjdou k volbám. To je riziko. Obrovské riziko. Protože když taková strana, do které tolik lidí vkládalo důvěru, tady mluvím tady o místní AFD, když se odkope, že má takové problémy, že ve svém vedení má lesbičku, má sluníčkářku, pomalu sluníčkářku, když bych to takhle řekl, ale chápete, tak mnoho lidí se na to dívá zvláštně, mnoho lidí to popře, vznikne to sebezapření nebo self-denial a lidé prostě chtějí hledat dál toho svého mesiáša a dále si říkat, no to bude dobrý. V duchu si říkají, to bude dobrý, ta strana sice udělala krok křivým směrem, sice podporují NATO, nechtějí referendum z NATO, vystoupení z NATO, a ono to bude dobrý. Oni aspoň teda splní aspoň to referendum o EU, nebo aspoň teda splní něco. To je jedno, že zradili to. Tak se to stává. A začnou lidé hledat výmluvy a omluvy pro to, proč se to stalo. No ono to na to není tak špatný a ono to na to není prioritní a vystoupení z EU je daleko důležitější. A takhle se prostě hledají výmluvy. Jenže to není pravda. Protože EU je pouze pohůnek. To je ocásek Severoatlantické aliance. Proč? No protože Evropská unie do dneška nemá vlastní bezpečnostní mechanismus, nemá vlastní armádu, nemá vlastní obranné struktury. Obrana Evropské unie rovná se Severoatlantická aliance. Takže jestli chcete jakýmkoliv způsobem se domoci a dostat nějaké představy vystoupení z Evropské unie, tak nejprve musí dojít k vystoupení z mocenských struktur Spojených států, které se snaží vehnat všechny země střední Evropy. Můžeme mluvit o zemích V4 do onoho speciálního integrálního bloku ve střední Evropě, takzvaného Trojmoří, které bude de facto startovacím prostorem pro budoucí válku s Ruskou federací. A Evropská unie se na to bude dívat. Protože Evropská unie půjde globalizačním směrem jenom v případě, že Německo dokáže vybudovat takzvanou novou Evropu. Dokáže převzít řídící procesy v celé Evropě. Jenže to je ode zdi ke zdi politika. Protože co se stane, když se povede Německu vyhnat Spojené státy z Evropy a snížit jejich vliv v Evropě? Co se stane? No získá moc Německo. No a co dělá Německo? Jak udělá politiku Německo? No, islamizace Evropy. Takže to je politika ode zdi ke zdi. Nemůžete říkat, že NATO a referendum o vystoupení z NATO je méně důležité než referendum o vystoupení z EU. To je nesmysl. Obojí je stejně důležité. Ale pokud byste to chtěli dávat na misky vah, tak pro nás je daleko důležitější a nejdůležitější ze všeho odstartovat tato dvě referenda současně. A já řeknu ještě jednu důležitou věc. Pokud by šlo o mě, tak já bych vypsal referendum jenom jedno. To by bylo referendum o EU. A pokud jde o vystoupení z EU, to bych inicioval jako rozhodnutí vlády. A z jakého důvodu? Proč? Protože jestliže jsme mohli v roce 99 vstoupit do Severoatlantické aliance rozhodnutím vlády a rozhodnutím parlamentu, tak stejným způsobem můžeme vystoupit. K čemu jaké referendum? Když nebylo nutné referendum pro vstup do Severoatlantické aliance, proč by mělo být referendum pro jeho vystoupení? To je všechno
Všechno je to pokrytectví. Od zhora dolů. Pokrytectví. Jako proč? K čemu jaké referendum? Ano, já souhlasím s referendem o vystoupení z EU, protože občané si odsouhlasili v referendu vstoupení do EU. Takže recipročně, jestliže pro něco musel být vstup na základě referenda, tak ať je na základě referenda i vystoupení. Ale pokud jde o NATO, tam nemám žádný kompromis. Tam není důvod pro kompromis. Jakmile se do vlády dostane pro národní strana, musí dát a požadovat do programového prohlášení koaliční vlády tento požadavek. Strany koalice se zavazují, že jako prioritní bod nejpozději do 12 měsíců například, nebo do 6 měsíců, nebo do 3 měsíců, to je jedno, nejpozději do této doby od podepsání koaliční smlouvy připraví vláda České republiky zákon o vystoupení ze Severoatlantické aliance podle jednotlivých předpisů, které budou k tomu následovat. Vystupování ze Severoatlantické aliance, mimochodem pro vaše informace, je proces na dobu 7 let. To jsou vnitřní interní předpisy. To znamená, že další věc, co říkal pan Fiala v tom záznamu, že není alternativy pro NATO, proto neexistuje žádná omluva, protože teď, kdyby vláda, pronárodní vláda řekla, vystupujeme z NATO, tak ještě dalších 7 let bude mít čas na to, aby zajistila obranu národní bezpečnosti. 7 let. Takže lež za lží. Lež za lží. A pokud máte takovéhle politiky ve straně, která si říká pronárodní, tak je to tragédie. Je to útok na alternativu, na opoziční alternativu. Potom ztrácíte vůbec náladu cokoliv dělat, psát články, burcovat lidi. Máte zrádce v politických partajích. S drzým úsměvem vám říkají v televizi, že ne referendu z NATO, že jediná alternativa je NATO. Jak se na to máte dívat? Takže proto jsem říkal už před volbama, že lidem nechci bourat skleněné zámky. Však vím, k čemu dojde, když jsou v každé jakékoliv partaji. Já jsem měl informace i o tom, jak probíhaly procesy ve Věcech veřejných. Pana Víta Bárty, to byla stejná situace a bohužel ty procesy se skopírovaly dovnitř SPD, úplně jako přes kopírák. Jsou tam lidé od pana Úla, jsou tam lidé okolo pana Bursíka, jsou tam lidé sluníčkově nastavení, jsou tam lidé pro ODSácky nastavení skrze ODS. Je tam mnoho lidí nastrčených, kteří nikdy neprosazovali, ani se neotřeli o ideály a teze alternativy. Různí lichváři a různí provozovatelé předražených ubytoven a další lidi, kteří se dostali na kandidátky SPD, ale to se k tomu nebudu vracet. Já ti jenom Vítku, jenom předám slovo s tím, že já opravdu očekávám, že lidé nebudou rezignovat na politický proces ve smyslu svého, no, můžeme říkat druhého kruhu, to znamená ve svém regionu, tam, kde žijou, to znamená ve své obci, tam, kde mají přímý vliv a kontrolu nad místními politiky. Protože to je ten dlouhodobý proces. Když budete kontrolovat místní politiky, tak oni porostou. Dlouhé roky porostou, budou růst. Dostanou se na kraj, dostanou se do stranických organizací nahoru a za pár let z nich budou ti připravení politici dělat státní politiku a budou neskorumpovatelní, protože budou kontrolovaní už od samotného začátku ze zdola, budou kontrolovatelní. Ale rychlá řešení bohužel opravdu v politice nefungují a nikdy nebudou fungovat. A pokud někdo skutečně udělá takovou zradu, že jeden z hlavních pilířů a prvků, proč vůbec lidé z alternativy, drtivá většina čtenářů Aeronetu, což naše čtenářská základna je, nebo většina základny, je tvrdě systémově anti NATO. Potom dlouho nic. A potom ostatní teze. Takže pro nás, pro naše čtenáře, je to šok samozřejmě,
pro mě úplně nejvíc, ale není prostě cesty nebo není slov k tomu, jak najít pro takovéhle kroky omluvu. Já nebudu už se nějakým způsobem ke SPD vyjadřovat, protože lidé musí sami pochopit, že politikům se odpouštět nesmí takové kroky, které jsou kroky zrady. A to, co zaznělo včera na České televizi v pořadu Události komentáře od panu Fialy, to je zrada umocněná na druhou nebo na třetí, protože to je zásadní priorita, klíčová priorita pro obrovské množství lidí, které jsme pomohli SPD nahnat za poslední rok a půl, proč volili SPD. Příslib a vize a idea toho, že po volbách bude spuštěno a prosazeno referendum o vystoupení z útočného agresivního svazku, jakým je Severoatlantická aliance. Takže bych předal slovo teď zpátky tobě, Vítku, do studia. Jasně, děkuju, VK. Já bych jenom podotkl, že možná právě v tom se náš civilizační okruh liší od civilizačního okruhu islámského, kde oni pracují skutečně desítky let dopředu a přitápí pomaloučku pod kotlem, zatímco my bychom právě uvítali ty ad hoc rychlá řešení. Nicméně já bych chtěl jenom posluchače nalákat nebo upřímit vaši pozornost na pondělí od 19 hodin, kdy chystáme celovečerní dokument na Svobodném vysílači právě o NATO, právě o Ukrajině, kam NATO, kde NATO v podstatě staví základny poblíže Okačeva a tak dále. To všechno se dozvíte v tom dokumentu a v podstatě, jakým způsobem NATO usiluje o rozdmíchání konfliktu právě s Ruskou federací a další záležitosti. Takže zhruba 90-minutový dokument zazním právě v pondělí 6. listopadu od 19 hodin. Takže bychom vás tímto srdečně pozvali. Ale ty jsi, VK, také mluvil o tom, že politika není firma, což se přímo nabízí Andrej Babiš, tak bych se dále chtěl věnovat nebo pokračovat v naší debatě událostí takovou mini epizodou, na kterou jsme minule zapomněli, a to setkání Andreje Babiše s někdejším kandidátem na prezidenta Janem Švejnarem. To se odehrálo totiž den po volbách hned, v neděli 22. října, dopoledne v Sokolovně v restauraci v Průhonicích, kterou Andrej Babiš před časem koupil a s oblibou do ní situuje své schůzky. Máme tu Karla Janečka totiž a jeho nadační fond Karla Janečka. Tento nadační fond Karla Janečka spolupracuje s Janem Švejnarem, který je členem správní rady tohoto fondu Karla Janečka. A Janeček a jeho firma v podstatě pracuje na 100%. Přímo, nepřímo, v podstatě v rámci spolupráce, v rámci vazeb s JP Morgan, Manhattan Chase, patřící rodině Rockefellerů nebo Goldman Sachs, což jsou největší obchodníci s deriváty na světě a tvoří v podstatě vrchol té bankovní elity. Tak s tímto pracuje Jan Švej, s tímto člověkem, s touto nadací spolupracuje Jan Švejnar s Karlem Janečkem, stejně jako Vladimír Dlouhý, který zasedá od roku 1999 ve správní radě nadace Bohemia E, nevím, jak se to čte, jestli anglicky nebo česky. Ta nadace Bohemia E je od roku 2011 v likvidaci v důsledku daňových nedoplatků. Ta nadace vedla peníze získané z reklam jako dary a tak z nich neodváděla žádné odvody do státní pokladny, tuším. A tyhle chyby v účetnictví té nadace Vladimíra Dlouhého Bohemia E odhalili při kontrole Finanční úřad pro Prahu 1 a zpětně vyměřili uhrazení poplatku, nebo úplatku, nevím, poplatku spíš, ve výši, tuším, 3 miliony korun, teď si nejsem jistý. Jo. A tady spolu s Vladimírem Dlouhým, který rovněž pracoval v Goldman Sachs, působí také například Karel Schwarzenberg, Michal Žantovský nebo právě ekonom Jan Švejnar. Ale akorát mě právě zaráží to, jaké zájmy vedly Andreje Babiše k setkání s Janem Švejnarem, když Švejnar je uchycen v opačném táboře. Karel Janeček, Vladimír Dlouhý, Michal Žantovský, to je ředitel knihovny Václav Havla, že, kterou finančně dotuje Zdeněk Bakala, to znamená mocenské křídlo Zdeňka Bakaly. Karel Schwarzenberg, přítel Zdeňka Bakaly. Čili jednoznačné napojení na elitní kruhy v rámci mocenských pozic kolem Zdeňka Bakaly.
Tak co Andreje Babiše podle tebe VK vedlo k potenciální podpoře Jana Švejnara, kterého má připraveného v záloze jako kartu proti Zemanovi? Nebo to tak není? Nebo co se tady peče? O co se hraje? No, to je přece jasné. Získání vlivu v kruzích a ve skupině Zdeňka Bakaly. Protože on nemůže, Babiš nemůže zlikvidovat nějakým způsobem celý to křídlo okolo Bakaly, takzvaných havlistů nebo havloidů, lidí napojených mocensky na tuhletu skupinu. Nemůže nějakým způsobem odstranit zvenčí nebo nějakým působením nějakých úřadů, no to, které by dostal pod kontrolu jako premiér. Vůbec ne, to tak nejde. On musí získat lidi, své lidi, kteří budou vevnitř. Jako to dělají Američané v Evropské unii skrze Polsko. Takže backdoor. Jako to dělali dlouhá léta skrze Velkou Británii. Takže backdoor, jako se infiltrovat jako backdoor? Ano, samozřejmě, ale to není infiltrace, to je ovládání. To je stejné jako ve Spojených státech v 30. letech, když mafie měla vlastní syny a dcery provdané do druhých mafiánských rodin. To byla kontrola. To je mafie, to funguje úplně stejně, tam nejsou žádné rozdíly. Je to stejné jako ve velkých rivalských fotbalových klubech. Oni se nenávidí, ale potom si mezi sebou klidně vyměňují hráče na hostování. Jejich bafuňáři si klidně sednou spolu do fotbalového klubu a tam prostě se plácají po zádech. Sparta, Slavia, Plzeň, všichni dohromady. To samé jako v poslanecké sněmovně. Nejdříve se mezi sebou poštěkají kvůli sociálním benefitům a sociálním jistotám zaměstnanců. Vznikne obrovská demonstrace odborářů. No a pan Zavadil s panem Kalouskem, když demonstrace skončí, tak si sednou na pivo, tam se smějou a vypráví si nějaký vtipy a joky a jak se všema vyjebali, jak se říká. Jo, tenhle ten systém, takže jako to je normální, nad tím se nemusíš ani dokonce pozastavovat, protože stačí se podívat, jak to třeba funguje ve Spojených státech v politice. Donald Trump má okolo sebe globalisty, má tam lidi, kteří jsou napojení na kongres a zároveň Donald Trump zase má v kongresu svoje lidi, to znamená vzájemně mezi sebou se kontrolují. Svého přítele měj na blízku a svého nepřítele si přitáhni ještě blíž. Tak se to říká. Jo, takže to je normální. Andrej Babiš hraje vysokou politiku a ví, že musí mít kontrolu ve strukturách, mocenských strukturách Zdeňka Bakaly, aby ho dokázal kontrolovat a zjišťovat, jestli náhodou proti němu nerozjíždí nějakou opravdu nebezpečnou hru. A ohledně sestavování vlády, právě se hovoří o menšinové vládě Andreje Babiše spolu s odborníky a tak dále. A v té souvislosti bychom měli doplnit, no bych rád doplnil, že Andrej Babiš nabídl post ministra školství rektorovi Masarykovy univerzity v Brně, Mikuláši Bekovi. Tomu Mikuláši Bekovi, který chtěl motivovat studenty humanistických fakult nebo humanistické fakulty Masarykovy univerzity vyplácením stipendií v případě, kdyby se zapojili do nějakých projektů, nějaké formy pomoci k imigrantům, kteří tady prý stejně nejsou, tak nevím, do čeho by se měli zapojovat, nebo komu by měli pomáhat, když tady teda nejsou. Tak tohoto Mikuláše Beka chtěl Andrej Babiš dosadit na post ministra školství. Ten to sice odmítl, ale za sebe doporučil jako náhradu současného náměstka ministra školství Roberta Plagu, který má na starosti, nebo měl dosud na starosti vysoké školy, on ještě má, protože ta vláda v podstatě neskončila, takže má na starosti vysoké školy jako náměstek ministra školství Stanislava Štecha teď. Takže pokud bude dělat ministra člověk, co je úzce spjatý s vysokými školami, tak můžeme očekávat ještě radikálnější prohlubování multikulturních programů, indoktrinace, ještě více grantů, finančních balíků na různé multikulturní projekty univerzitám, iniciovaných vysokými školami. Prostě ten polotoč se ještě roztočí. Tak jestli Marcel Chládek, potom Kateřina Valachová, naposledy Stanislav Štěch průchod těchto projektů podporovali, tak si ani radši nepředstavujme, co může způsobit náměstek, který měl v podstatě na starosti vysoké školy v roli ministerstva školství, anebo co by mohl způsobit Robert Plaga. Co říkáš na tohle? V podstatě už se tady formuje multikulturní vláda. Ano, ale to mě nepřekvapuje, to je totiž jenom kontinuální pokračování těch dlouhodobých nastavených procesů, které v českém školství probíhají už od počátku 90. let.
Když vznikly a byly ustanoveny a uzákoněny neziskovky v České republice na nátlak Václava Havla, tak od té doby neziskový sektor začal ovládat české školství. A tohle to je dlouhodobý proces. A protože ty dlouhodobé procesy, jak jsem říkal, jsou těžkotonážního charakteru, tak tam budou neustále další a další roky nasunování lidé, kteří budou mít globalistické, sluníčkové, prohavlistické smýšlení a nastavení, což je obrovská hrozba. Je to dezintegrace, je to likvidace českého školství. Budou tam pokračovat granty, budou tam pokračovat jednotlivé dotační tituly Lichtensteinských fondů, budou tam probíhat dotační tituly Norského království, takzvané Norské fondy, budou tam probíhat dotační tituly zase z Evropské unie, sociální fond soudržnosti, ESF, takže tohle to všechno bude nám prohlubovat multikulturní a inkluzivní charakter českého školství. Pořád to opakujeme, já o tom každou chvíli píšu články, ale k tomu, aby se tohleto dalo změnit, to jsou ty dlouhodobé procesy, tak je potřeba udělat zemětřesení při volbách. Jenže no, zemětřesení nastalo obrovský, ale vyhrál právě někdo úplně jiný. Vyhrál Babiš, globalista a zároveň člověk, který je ochotný ale pracovat i s neokony. On je biznismen, on dokáže se překlonit na stranu Američanů i na stranu globalistů. To je ten problém, že u těch právě proto jsou manažeři tak důležití na pozici v roli státních manažerů, protože nejsou řízeni ideologicky. Politik, který je ideologicky globalista, by nikdy nešel s americkými neokony a obráceně. To je myšlení politika, ale ne manažer, ne biznismen a ne oligarcha. Tomu jde o zisk. Ten nemá žádnou ideologii. Ten dokáže podat ruku křesťanovi, arabovi, buddhistovi, džihadistovi, ateistovi. Tomu je to úplně jedno. Proto se dostávají na mocenské pozice lidé, kteří nejsou politici, historicky, kteří jsou jenom podnikatelé. Ať už je to Donald Trump, a je to Babiš, nebo je to pan Kiska na Slovensku, nebo je to Porošenko na Ukrajině, nebo to byl Berlusconi a další. To zkrátka jsou všechno modely, globalistické modely změny světovlády, likvidace tradičních politických stran a přechod k systému takzvaného státního manažerství, státního managementu. Lidi, kteří nebudou mít žádné politické zásady, což teda bohužel pan Fiala z SPD včera předvedl na České televizi přímo ukázkově, nebudou mít žádné zásady a budou skutečně pracovat jenom tak, jak jim bude kázat profit a profitabilita. Politická profitabilita, ekonomická, dotační, jakákoliv, ale profitabilita. A něco takového nemůže alternativa podporovat, to je samozřejmě, ale opět, jsou to dlouhodobé procesy. Pokud lidé s nimi chtějí něco udělat, tak musí opět aktivizovat se směrem ze zdola a nemilovat politiky, ale kontrolovat je. A když uhnou, tak je odstranit, dát je pryč, odsunout. Protože když vás zradí na takovém základním pilíři, jakým je odpor vůči NATO, protože celá alternativa přece jde proti NATO. Pokud někdo je na alternativě, jestli nás někdo poslouchá a říká si o sobě, že alternativa, ale nevadí mu NATO, nebo dokonce má pro NATO omluvu ve smyslu, že není jiné alternativy než NATO, tak to není alternativa. To je mainstream. A nebo takzvaná fiat alternativa. Ale nikdo na alternativě, kdo má zdravý rozum, nemůže najít jediné slovo pochopení nebo omluvy pro Severoatlantickou alianci. Takže já jenom bych to takhle uzavřel nebo takhle shrnul, že co se týče těchto nastavených mocenských sil, tak Andrej Babiš bude schopný komunikovat jak s globalistickým nastavením řízení, nadnárodním řízením, tak i s americkými neokony, kteří budou samozřejmě na koni. Protože když slyší a vidí, jakého ministra obrany
a budoucího, bohužel, zřejmě budoucího ministra zahraničí máme v České republice. Jako my, jako národ. Určitě víte, kdo bude pravděpodobně ministrem zahraničí. Dostaneme se k tomu, já to řeknu. Ano, no. Pan Stropnický, který byl připravován na tady tu funkci v roli ministra obrany v minulé vládě a bude zřejmě ministrem zahraničí, což je tragédie. Naprostá likvidace tragédie. Protože to znamená co? Před čím jsem varoval? Že ano, převládne americký mocenský tenzor. To znamená, země v zahraniční politice se přimkne ke Spojeným státům. A nemluvme o Spojených státech jako o těch pohodových chlápcích, a, kteří tam prostě ty hamburgery a jsou milí příjemní. Ne. Mluvíme o jestřábech. Mluvíme o Pentagonu, mluvíme o lidech, co chtějí válku s Ruskem. Jakoukoliv válku. Takže tohleto, ty procesy, které proběhly, 30% hlasů pro Andreje Babiše po volbách, nízká volební účast, to všechno je takovým tím mixem, takovým tím gulášem, který zapáchá takovým způsobem, že když 12 dní po volbách navíc vám ještě vrazí kodlu do jater druhý muž alternativní strany, které jste věřili, a začne v podstatě bránit a chránit úlohu Severoatlantické aliance ve vztahu k obraně Česka, tak zkrátka najednou ztrácíte veškeré iluze. Ale není, je důležité zůstat stát na nohách, nepadnout, jak se říká, na ústa, poučit se z toho, dívat se na to, že pravda bolí a že než je lepší čelit i nepříjemné pravdě, dívat se politikům pod prsty, protože pokud si vytvoříte mesiáše, tak vás zradí. Mluvil jsem o tom před týdnem. Puste si záznam. Říkal jsem, pokud budete věřit mesiášům, dříve nebo později vás zradí. To, co jste viděli včera na České televizi, asi zřejmě toto potvrzuje. Já bych jenom před písničkou uvedl poslední informaci ohledně formování menšinové vlády na v podstatě definované i odborníky. Tak tu mají zůstat i staré figury jako Dan Ťok ze Skansky na dopravě, žádný střed zájmů, Karla Šlechtová a hlavně Robert Pelikán, tak se máme skutku na co těšit, pokud Robert Pelikán dostane třeba ministerstvo kultury, tak po panu Hermanovi, který se jezdil mazlit se sudeckými Němci, to bude tedy také docela peklo a to nemusí být ani křesťan. Tak to bychom asi tímto uzavřeli. No, dáme písničku. Dáme písničku, dobře. Exkluzivní celovečerní dokument o krvavé pravdě na Ukrajině na předním rádiu České alternativy Svobodný vysílač CS v pondělí 6. listopadu od 19 hodin. Na Ukrajině vznikají základny NATO a několik let tu operují americké výzvědné služby. Američané také tajně chystají obří vojenskou základnu v České republice se 12 000 vojáky opět na vojenském prostoru Brdy. Vše se dozvíte v exkluzivním dokumentu Ukrajina – propast mezi Východem a Západem. Pondělí 6. listopadu od 19 hodin. Dokumentujeme tu výroky o sklonu k nacismu politiků vlády Petra Porošenka v Kyjevě. Masivní těžbu lesů v Bukovině v ukrajinských Karpatách. Zálusk na těžbu břidlicového plynu, takzvaného frakování. Ohromnou propagandu vlády Petra Porošenka. Plošné zákazy a blokování ruských webů. Kapitolu školství, přípravu k zákazu maďarských, rumunských a hlavně ruských menšinových škol. Ekonomickou část, pokles produkce, kontrast Ukrajiny s Evropskou unií. Ztráta území, export do východních zemí a tak dále. Detailní spolupráci české vlády s kyjevskou vládou Petra Porošenka, pan Stropnický, pan Poltorák. Vojenský opravárenský podnik v Šenově na Novojičínsku, Tatra Kopřivnice. A rovněž zde pokrýváme i rozsáhlé americké základny po světě, přičemž se orientujeme nejen na hlavní základny v Asii a Austrálii, ale hlavně americké základny v Evropě, na Slovensku a v České republice. Náměšť nad Oslavou, Čáslav, vojenské základny NATO a příprava vojenského prostoru Brdy, viz rozšířená obec Jince.
pomocí celé řady důkazů vyvrátíme v tomto dokumentu mýtus o takzvaných imperialistických ambicích a rozpínavosti Ruské federace, což se nám snaží naši vojenští analytici a experti stále vtloukat do hlavy. Poslechněte si dosud nejpodrobnější dokument o krvavé pravdě na Ukrajině. Prošli jsme celou řadu materiálů, tuny článků, statistik, vojenských analýz, výroků či prohlášení politiků a expertů, typů zbraní, vojenské techniky, stohy informací a dat, ze kterých tento dokument vznikl. Exkluzivní celovečerní dokument Krvavá pravda o Ukrajině. V pondělí 6. listopadu od 19 hodin na předním rádiu České alternativy Svobodný vysílač CS. Tak, vážení posluchači, vítám vás v druhé polovině, třetině v podstatě, protože polovina nemůže být na tři, to znamená druhé třetině pořadu našeho pořadu pátečního pravidelného pořadu s šéfredaktorem alternativního zpravodajského portálu Aeronet.cz, panem VK a společného vysílání studií Svobodného vysílače. VK, víte ještě jednou u nás? Ano, ano, také zdravím. Tak a my jsme avizovali před písničkou, že se pustíme do obrané politiky České republiky, ministerstva obrany, ministerstva zahraničních věcí Martina Stropnického a dalších, tak pojďme na to. Američané si totiž upevňují kontrolu nebo pozici nad Českou republikou. Máme tu 12 víceúčelových vrtulníků UH-1Y Venom od firmy Bell, které jsou dvakrát dražší než italská nabídka na dodávku 12 strojů Augusta Westland a dvojité V-139M od firmy Leonardo. Dříve totiž působil jako náměstek ministra obrany pro vyzbrojování a akvizice Daniel Koštoval, protěžovaný Karlem Schwarzenbergem, kterého do funkce v březnu 2013 jmenoval tehdejší ministr obrany Vlastimil Picek. A Daniel Koštoval měl zajistit, abychom koupili tyto americké vrtulníky. Totiž Daniel Koštoval dříve působil na ministerstvu zahraničních věcí, jak se to všechno hezky prolíná. Je to tady velký oblíbenec Karla Schwarzenberga, on působil přímo pod ním, on ho Karel Schwarzenberg dokonce nechtěl pustit vlastně Milu Pickovi, když se to nakonec tady povedlo. V podstatě Daniel Koštoval souhlasil s přechodem na ministerstvo obrany a Daniel Koštoval pod Karlem Schwarzenbergem v rezortu zahraničí působil jako vrchní ředitel sekce mimo evropských zemí. A Daniel Koštoval byl v únoru 2014, totiž on byl jmenován pod Vlastimilem Pickem v březnu 2013 a po roce téměř v únoru 2014 byl vyhozen. Někteří tvrdí, že pro neschopnost v rámci akvizic, to nevím, abychom mu nekřivdili. Ovšem v červnu 2015, čili po roce a půl od toho února 2014, byl do stejné funkce nominován znovu, tedy do funkce náměstka pro řízení sekce vyzbrojování a akvizic, a tentokrát právě pod Martinem Stropnickým, následujícím ministrem obrany po Vlastimilu Pickovi. A spekuluje se, že tak bylo provedeno právě na nátlak zájmových skupin v blízkých americké ambasádě. No a ještě v tom mezidobí, když odcházel Daniel Koštoval v únoru 2014, tak na jeho místo tehdy nastoupil brigádní generál Bohuslav Dvořák, který byl také velmi známý jako dlouhodobý lobista za nákup těch amerických strojů. Potom v červnu 2015, jak jsme si uvedli, pod Martinem Stropnickým začal znovu působit Daniel Koštoval. Armáda České republiky je pod vlivem tedy stále stejných skupin, které jsou na ně napojené už od 90. let. To pokračovalo s příchodem Alexandra Vondry, vzpomínáme si, americká lobistická skupina, firma, organizace Dudko World, ČR, Martin Barták, vojenská vozidla Tatra, řekl si o milionovou provizi, $1 million, a po jejich odchodu právě i přes generála Bohumila Dvořáka, Daniela Koštovala, Martina Stropnického a tak dále a tak dále. Stále tatáž skupina zainteresovaných osob. Tak VK, jakým způsobem si Američané v podstatě nyní znovu upevňují pozici, která byla rozkolísána, anebo naopak v podstatě posílená předčasným ukončením vlády Petra Nečase? Víme, co tu všechno probíhalo za procesy ohledně jaderné elektrárny Temelín, nebudeme to tu rozebírat. Jak to vidíš? No, to je široce rozkročené téma.
Pokud jde o vliv, řekněme, amerických mocenských sil v Praze, pokud mluvíme přímo o hlavním městě, tak to se v podstatě jakoby dělí na dvě skupiny. Jedna skupina, to jsou ti tradicionalisté, mohli bychom říct o nich, nebo mluvit o nich jako o americkém konzervatismu, nebo američtí konzervativci. To byli lidé, kteří v průběhu 90. let byli velmi úzce navázáni na lidi v okolí Václava Havla, to napojení nebo to takový ten přesun přes Sašu Vondru směrem do Spojených států, jakýsi ten konzervativní model té zahraniční americké politiky, trochu zkostnatělý, ale přesto poměrně velmi nebezpečný. Jenže můžeme potom sledovat zhruba někdy od nástupu Obamovy vlády, i když ono už to začalo už za Bushe, ale od nástupu Obamovy vlády tam v tom prostoru, můžeme vidět úplně jiný typ amerických politiků v Praze, myslím tedy přidělených k americké ambasádě, kteří jsou silně, až bych řekl, velmi podivně propojeni s americkými globálními záměry. Něco, čemu se říká američtí globalisté, i když u toho slova opravdu pozor, protože jedná se o systém takzvaný American nebo Pax Americana. Pax Americana. Jo? Ale není to jen globalismus ve smyslu oné světové globalizace. Je to americký pohled na svět podle Američanů. V podstatě Trumpův pohled. Ne? No, lehce America ano. First. Lehce America ano, first, i když ne úplně přesně, protože tohleto, co prosazují, nebo co prosazuje tady ta skvadra zhruba od dob Obamovy éry v Praze, tak je zvláštní mix na jedné straně prosazování amerických zájmů, které jsou čistě americké, a na straně druhé jsou to zájmy globalistické, jako je například podpora LGBT, podpora neziskového sektoru, podpora sluníčkových aktivit, které nemají s tou americkou zahraniční tradicionální politikou vůbec nic společného. A my, když se díváme na působení, nebo jakým způsobem došlo k sesazení Nečasovy vlády, tak to byli lidé, kteří měli zájem na tom, aby společnost Westinghouse byla ta, která vyhraje tender na Temelín, aby to nebyl Atomstroj Export, konzorcium českých firm a ruských firm. Oni to nakonec museli potom odpískat z toho důvodu, že hrozila České republice arbitráž právě od Atomstroj Exportu. Proto po vzniku nové vlády nebo předčasných voleb 2013 potom vláda rozhodla na podzim, ještě se dohadovalo o to, jak se bude vládnout ta koalice, ale tam už došlo ke zrušení toho tendru. Protože tam byla hrozba toho, Rusové pohrozili, že pokud to dostane Westinghouse, tak bude arbitráž. Takže oni z toho cukli. Proto byl ten tender potom zrušený, krátce po volbách 2013. Ale, takže tady to Američanům de facto jako nevyšlo. Bylo to jakoby jalové. To sestřelení Nečase bylo jalové. Nicméně z toho dlouhodobějšího pohledu je to pro ně přínosem, protože ten jejich vliv se umocnil hlavně především na periferii nebo řekněme na tom systémovém mocenském nastavení, které směřuje z americké ambasády směrem k Babišovu Agrofertu. Ale to napojení je velmi zvláštní, protože určitě si pamatujeme, k čemu došlo minulý rok reorganizace elitních složek policie, odchod Roberta Šlachty a kontrolu nad těmito elitními útvary získala ČSSD. Takže tam došlo k jakémusi v podstatě hození klínu nebo bloku do onoho mocenského nastavení mezi americkou ambasádou, fond Karla Janečka, elitní útvary policie a následně ovlivňování některých kauz, ať už to byla například kauza Beretta, úniky informací a tak dále. To je obrovská hydra, je to krakatice, která zasahuje hluboko do vnitrostátní politiky. Bezpečnostní služby BISKA s tím nic nedělá, oni nemůžou, oni mají svázané ruce vůbec. Ale Američané si udělali playground
nebo hřiště z České republiky a prosazují svoje zájmy. Právě tady ta skupina, ne těch tradicionalistů, těch amerických politiků z doby, já nevím, Reaganovy éry, takový ti staří, klasičtí, kteří se právě dneska nacházejí v okolí Donalda Trumpa. Jsou právě oni, takový ti staří tradicionalisté. Ale tady ta sorta, která je v Praze nasunutá, to jsou lidé, kteří skutečně jedou tvrdý biznis. To znamená, chtějí prosazovat zájmy amerických korporací na území nejenom České republiky, ale celé Evropy. A to jsou lidé, kteří mají blízko k těmto samým strukturám, které operují dneska na Ukrajině, které privatizují zdroje Ukrajiny. Jsou to ti samí lidé nebo stejná skupina osob, která se snaží dneska aktivizovat procesy, které probíhají v Polsku. To znamená podpora onoho, až bych řekl, nezdravého polského ultranacionalismu, nepřátelství vůči Rusku, protože vidí, že v tom bude obrovský zbrojní kšeft pro americké firmy, pro americké korporace, ve kterých tito politici mají své vlastní asety, mají vlastní aktiva, mají tam vlastní finance, vlastní investice. Takže my, když se díváme na funkci americké ambasády v České republice, tak tam vidíme právě tady tu novou, nebo můžeme říkat post-obamovskou, nebo obamovskou, čistě obamovskou skvadru lidí, kteří prosazují onu agresivní, exploitační, vykořisťovací politiku ve smyslu ekonomických zájmů amerických firm v rámci systému Pax Americana. Takže ano, to, co jsi říkal, dává úplně jasný smysl, protože to propojení těch lidí je naprosto evidentní, ale my z pozice České republiky se musíme ptát cui bono, v čí prospěch. A lidé, pokud s tím nebudou chtít nic dělat a budou říkat taková slova, že hlavní úderná pěst těchto lidí, o kterých teď mluvíme, úderná pěst, to znamená americké vojsko, americký Pentagon, Severoatlantická aliance, že je jediným bezpečnostním garantem České republiky. Pokud tuto argumentaci přijmeme, tak se stáváme spolupracovníky těchto amerických neokonů. Dobrovolně. Jim pomáháme získávat kontrolu nad Českou republikou a celou střední Evropou. To je zrada. To je samozrada. Já bych to nazval jako samozrada. Jestliže člověk toto nepřijme jako fakt, že tohle to se děje a bude říkat, no, tak to nějak přejdeme mlčením, nebo je to něco, co se snad zapomene. Ne. To je spoluúčast na národní zradě. To je velezrada. My, pokud budeme chtít jakýmkoliv způsobem odpoutat Českou republiku od členství v NATO, budeme muset v prvních řadě hlavně zpřetrhat tyhle ty vazby. Toto mocenské, loutkové, marionetové ovládání českých politických vysokých struktur a ekonomického prostoru biznesu z americké ambasády. Tyto tlaky, tyto spojnice budeme muset přeříznout, přeseknout. Jinak se nedokáže Česká republika z vlivu Spojených států dostat. Nedokáže vystoupit ani ze Severoatlantické aliance. Nebude k tomu politická vůle, jako jste viděli včera v přímém přenosu v České televizi. Ani alternativa, najednou se něco stane a ani politici alternativy nebudou chtít z NATO vystoupit. Ta moc Američanů je obrovská v České republice. Musíte to vidět. To není tak, jako že vám to řeknu a vy to vypustíte prostě z hlavy ven, posluchači vypnou si pořad. Ne. Však se na to dívejte. Však byly nějaké cíle, byly nějaké teze a uplyne 12 dnů od voleb a najednou je všechno jinak. Najednou na to je největší přítel. A jednou na NATO záleží nebo závisí údajně bezpečnost České republiky. No pro boha, jaká bezpečnost? Na Českou republiku někdo útočí? Já to řeknu ještě jinak. Je to, že Česká republika by potřebovala nebo by ztratila něco vystoupením z NATO? Ona by ztratila něco, co Rakušané vůbec nemají? Rakušané také nejsou v NATO. Jako, a ohrožuje někdo Rakousko?
Ohrožuje. Proč by někdo ohrožoval Českou republiku? No, já vám řeknu. Ano, Českou republiku může skutečně někdo ohrožovat. Pokud se bude podílet na zahraničních misích Severoatlantické aliance na hranicích s Ruskem v Pobaltí a když se bude podílet na těch výstavbách těch různých základen nedaleko Krymu. Ano, tak potom jo. Potom ano. Potom chápu obavu pana Fialy, že se bojí, že by náhodou mohla například Česká republika se dostat do konfliktu s Ruskou federací. To ano. To chápu. Jenže potom by si měli voliči SPD říct cui bono. V čí prospěch. A já nebudu lidem ukazovat cestu. Já nebudu se snažit lidem otevírat oči proti jejich vlastní vůli. V žádném případě. Na to já mám moc práce, já na to nemám čas, já se snažím lidem pouze pomáhat chápat procesy. To je celé, to je všechno, co dělám. Já nepotřebuju se potom číst někde diskuze, kde mě napadají a nadávají mi a tohleto, že jsem jim zboural vzdušné zámky. Ne, ne, ne. Já to na to vůbec nepotřebuju. Vůbec. Já můžu vypnout server a skončíme a hotovo. Mě to, já nevím, no, někomu to bude prostě vadit. No, někdo si zvykl, ale prostě tohleto ne. Já to dělám jenom v případě a děláme projekt jenom kvůli tomu, že vidíme progres. Vidíme progres u lidí, že začínají chápat procesy. Pokud to, co děláme, psaní našich článků a videa, co já dělám, překlady, pokud se ukáže, že to nemá smysl, tak ukončíme činnost. Ale já mám pořád naději a pořád věřím, že je dostatek lidí a minimálně z reakcí vidím, že je dostatek lidí, kteří pochopili, jak funguje politika, pochopili, jak funguje mocenský tenzor. To jsem strašně rád, že teď to vidí v přímém přenosu. To je důležité. A vidím a mám naději, že naše práce za 3 roky, že měla smysl, že může pokračovat. A díky podpoře lidí vidíme, že lidé nás podporují a lidé nám věří. Lidé chápou, že když přinášíme nějaké informace, že nemusí být příjemné, že třeba je vzít takové, jaké jsou. Ale nemůžete reagovat na zklamání z politiku tím způsobem, že buď rezignujete na politiku a budete říkat, no už nepůjdeme volit. To je špatná reakce. A nemůžete na to ani reagovat tím, že budete politiky, kteří vás zradí, omlouvat. To je ještě horší reakce. Takže musíte být sebevědomí. Musíte mít zvednutou hlavu a musíte si říct, tyhle politici, kteří dělají tuto politiku, tak zrazují zájmy České republiky. Tyto lidi já volit nebudu a jelikož představují a reprezentují stranu, tak příště tu stranu já už volit nebudu, pokud jsem ji volil. No a pokud jsem ji nevolil, tak lidé řeknou, no ještě štěstí, že jsem ji nevolil. To je jedno. Ale zkrátka musíte z toho vyvést nějaký důsledek, nějakou zodpovědnost, vlastní voličskou zodpovědnost a dívat se okolo sebe, dívat se na další politické subjekty, na další politické strany a říkat si, pokud příště budu se snažit něco změnit, budu si lépe prověřovat politiky a budu se lépe dívat na to, co se děje uvnitř těchto politických stran. Já bych jenom navázal VK ohledně upevňování té pozice amerických neokonů v České republice, jak si tu vytvářejí playground, respektive hřiště. Tak vazby a propojení na americkou ambasádu, v podstatě, jak jsme tu hovořili o tom Danielu Koštovalovi, tak on úzce spolupracuje i s neziskovou organizací Asociace pro mezinárodní otázky, to je ta AMO. Na jejich webu má dokonce osobní profil, když jsem si zdrojoval informace o něm. Ředitelem té Asociace pro mezinárodní otázky je Vít Dostál a ta nevládní organizace se zabývá vzděláváním a výzkumem v oblasti mezinárodních vztahů a českou i evropskou zahraniční bezpečnostní politikou. A patří k těm nadacím, které programově relativizují rizika islámu, islamizace. Vzpomínáme si na 18. květen 2016, třeba minulý rok, kdy doktorka Klára Samková zhodnotila islám jeho přirovnáním k totalitním ideologiím
a následně proběhl pořad o několik dní později v České televizi, do kterého si Česká televize pozvala Zoru Hesovou. Právě z této asociace pro mezinárodní otázky, která několik minut relativizovala její výroky o islámu, přičemž hovořila o potřebě pochopení souvislostí a zkušeností s islámem v Evropě a tak dále. To jsou takové ty jejich obligátní řeči. A tato asociace pro mezinárodní otázky, se kterou spolupracuje Daniel Koštoval, právě napojení na lobby pro koupi těch 12 víceúčelových vrtulníků z Ameriky, tak tato nezisková organizace přijímá dary například od USAID, myslím, že nemusíme dále rozvádět, americká ambasáda v Praze, Metropolitní univerzita Praha, Mezinárodní Vyšegrádský fond, NATO, odbor veřejné diplomacie, The Kernel Family Foundation, čili nadace rodiny Kellnerových. No a potom tu najdeme známé německé fondy, které jsou známé tím, že tvrdě podporují migrační politiku Angely Merkelové, například Česko-německý fond budoucnosti, Friedrich Neumann Foundation for Freedom, Hans Seidel Stiftung, Heinrich Böll Stiftung, Konrad Adenauer Stiftung a tak dále. Jo, takže na tyto skupiny je napojený Daniel Koštoval, který evidentně má velký zájem na zakoupení těchto 12 víceúčelových amerických vrtulnících společně s Martinem Stropnickým, Andrejem Babišem a tak dále a tak dále. V podstatě ty skupiny jsou přímo neziskové organizace navázány na špičky a lobbystické zájmové skupiny přímo politiků a tady jenom si demonstrujeme, jaký mají vliv a v podstatě kam až sahají chapadla různých neziskových organizací až po lobbystické různé zájmové skupiny za různé obří vojenské armádní zakázky a tak dále a tak dále. No, oni budou vždycky využívat ty kontakty a zdroje, které mají americké, řekněme, nebo americké lobbystické skupiny v Praze, mají v České republice, tak je budou využívat, budou se snažit napojit na americkou, teda na českou výkonnou moc, na českou vládu, na lidi v blízkosti českých ministerstev, české vlády a budou propojovat svoji moc s jejich ekonomickými zájmy. A víte, právě u tady těch státních manažérů formát nebo určité systémové nastavení Andreje Babiše jako budoucího státního manažéra, jak už jsem říkal, není nastavené ideologicky nebo politicky, ale nastavené profitabilně. Jestliže to generuje profit, je to dobré pro Andreje Babiše, pro Agrofert. A Američané dokážou Agrofertu nabídnout například cestu umělým hnojivům Agrofertu, největší dodavatel v Evropě, na americký trh. Dokážou bezcelní. A to je sice, myslím, že hnojiva jsou regulovaná, ale oni dostanou doložku nejvyšší výhod. Teď jak bude Agrofert ta CETA ještě navíc, na, dostane doložku na hnojiva, bude Agrofert normálně bezcelně vyvážet do USA. A americký zemědělský trh, to je gigant. Takže to je jenom příklad. To tak nemusí být, to může být něco jiného. Jiný profit pro Andreje Babiše z toho může plynout ze spolupráce tím, že takzvaně nechá americké zbrojovky se napojit pupeční šňůrou na některé bezpečnostní zájmy v České republice. Ať už jsou to právě ty útočné helikoptery, nebo to bude něco jiného, nebo to bude výstavba té základny v Brdech. To je jedno. Něco to prostě zkrátka bude. Oni to stejně tak dělají v Polsku. Tam je to úplně stejné. Místní firmy polské jsou nastavené, napojené na americké zbrojní zakázky přímo v Polsku. Takže to se pouze kopírují procesy, které už probíhají v jiných zemích, tak se budou po ustavení Babišovy vlády kopírovat i do České republiky. A opět u toho budou Američané. A opět u toho budou lidé, kteří kontrolují onu centrálu takzvaného pražského sionismu. To znamená jednotlivé fondy, klíčové americké fondy, které prosazují ono podržení Prahy mimo ty hlavní procesy, které budou probíhat v globalizované Evropě. Proto je stále Česká republika jakoby specifická v mnoha ohledech, no protože to je sionistické nastavení. Oni nechtějí dovolit, aby došlo k ohrožení statusu Jerusalém, město míru Praha. To znamená Jeruzalém, evropský Jeruzalém, Jerusalém. A oni tomu mají důvod, proto je napojení
sionistického kapitálu tak silné. Ale vždycky, když vidíte někde americké zájmy v České republice, vždycky je tam napojení na sionistický kapitál. Vždycky. To se nedá oddělit. Nikdy. No, otázkou je, jestli lidé tohleto chápou, když omlouvají různé politiky na to, když hledají výmluvy a jakési omluvy pro souručenství se Severoatlantickou aliancí. Potom nemůžete změnit vůbec nic. Vůbec nic, protože pokud budete akceptovat NATO, tak to znamená, že akceptujete vliv onoho sionismu na chod České republiky, na chod České národní banky. Akceptujete vliv domu Rothschild, který už teď má obrovský vliv v celé Evropě. Ovládá Francii. Má přímo v roli svého koně prezidenta Macrona. Určité napojení připravuju článek. Víte, kví, jaký článek to bude. A takže tohleto všechno je napojení na určité sionistické bankovní kruhy, které prosazují i ve spojení s americkými elitami své zájmy v Evropě a především v České republice. A my jsme zkrátka zděšeni. Já můžu mluvit, myslím, za většinu tady účastníků dnešního vysílání. Když Alternativa hledá slova omluvy pro někoho, kdo označuje Severoatlantickou alianci jako garanta bezpečnosti České republiky. To prostě, to je overkill. To prostě na to není slov. A ještě než bych ti předal slovo, Vítku, tak já bych chtěl zdůraznit jednu zásadní takovou záležitost. Teď, když vlastně skončily v České republice volby a budou se startovat různé zbrojní zakázky, tak uvidíme, všichni uvidíme okolo těchto zakázek ty samé lidi, kteří se pohybovali a kteří de facto se podíleli na sestřelení Nečasovy vlády. Uvidíme ty lidi okolo. Budou se pohybovat okolo. My to budeme sledovat, já minimálně to budu velmi pečlivě analyzovat a brzy uvidíme, že tito lidé si budou prosazovat svoje vlastní mocenské, hlavně a zejména ekonomické zájmy v České republice. A já bych navázal dalším tématem, tentokrát mezinárodního charakteru, abychom se lehce odpoutali od vnitrostátní politiky. Téma je velmi alarmující. Evropský parlament dostal na stůl reformu Dublinského protokolu. Nový Dublin ukotvuje povinné přerozdělování migrantů a o zákonu se bude hlasovat tento měsíc na zasedání ve Štrasburku. Česká média samozřejmě zarytě mlčí, přičemž jde o informaci s maximálním poplahem, nejvyšší ostrahy, protože už se sundavají rukavice a začíná se boxovat naprosto na férovku natvrdo. O různých draftech a přípravných verzích různých stupňů dublinských protokolů jsme na Svobodném vysílači informovali minimálně já v několika rozhovorech, protože to byl Dublin 3, Dublin 4 a tak dál. Ovšem zde se jedná o finální verzi dublinských protokolů. Co by VK uvedl jako nejzásadnější věci, které nás nejvíce ohrožují, a to se nesnažíme tu informaci nijak přifukovat, abychom z toho udělali senzaci a my jsme měli třeba vyšší poslechovost nebo tak, ale skutečně jde o finální řešení ohrožení evropských zemí. Takže co je na tomto zákonu nejzásadnější? No tak nejzásadnější na tom zákonu je jednoznačně to, že ukotvuje povinnost členských zemí Evropské unie podílet se na přerozdělování a na takzvané redistribuci migrantů, kteří přicházejí do Schengenu nebo překračují schengenskou hranici. V tom dokumentu, já jsem o tom napsal článek tento týden, přímo jsem citoval, udělal jsem překlad toho dokumentu, toho finalizovaného dokumentu, který teď bude během měsíce předložený na plenárním zasedání ve Štrasburku ke konečnému schválení Evropským parlamentem. Tak finální text jsem přeložil a je k přečtení na Aeronetu, tak tam si to můžete dohledat, ale to nejdůležitější opravdu je, že tenhle ten Dublin 2, nebo to číslování ani není důležité, ale je to druhá hlavní verze, jo, 2.0, to je ta velká verze, tak zkrátka ukotvuje povinnost jednotlivých zemí Evropské unie přijímat migranty. A jakým způsobem? Podle speciálního redistribučního klíče, který bude zohledňovat dva faktory. Tím prvním je populace, velikost populace dané konkrétní země a druhým faktorem je její HDP.
To znamená, systémově to bude ten klíč, nějakou funkci nastavený, vypočtený a bude vlastně sloužit jako klíč k přerozdělování. Mechanismus toho přerozdělování bude nastavený skutku opravdu bizarním způsobem. Když přijde migrant do Evropské unie, tak podle toho návrhu, nového návrhu Dublinu 2, bude vstupní země na hranici Schengenu povinná tohoto migranta zaregistrovat. To je administrativní proces, kde zjistí jeho nacionále, zjistí, odkud přichází a provede nějaký zásadní jakoby background check, i když prosím vás, představte si, že nějaká kontrola té osoby je naprosto pofiderní. No jistě. Protože ti lidé přijdou, oni například pocházejí, já nevím, někde z Afriky a oni přijdou se syrským pasem. A ten úředník není schopný jako rozeznat etnicitu toho člověka. A to nejsou vůbec tam ti, například v Itálii, na Lampeduze, tam nejsou vůbec ty imigrační úředníci tohleto schopní rozlišit. Jak rozeznáte Kurda od Turka? Etnicky. Podle oka. No, to ani to by nedokázali možná ani samotní Turci. No, kromě teda jazyku. Jazyk poznají, pochopitelně, ale tito imigrační úředníci rozhodně ne. Takže oni je zaregistrují tak, jak je se jim to prostě namane. No, a přesně tak, jak je to napadne. Oni jediný, co udělají, že projedou jejich jméno tou centrální databází. Oni si myslí, že prostě hledání terorista je ISILu. Vítku, jo? Oni si představujou, že oni pojedou do Evropské unie pod svým jménem s cestovním pasem, no, jasně, s svým jménem, který je uveden někde na seznamu Europolu. Jo, tak no, si představujou. Prostě úplně na hlavu. Takže, ale jo, dobře, oni jsou naivní, tak mají to tam v tom dokumentu. Tak dobře, oni to prohledají, nikoho v tady v těch databázích nenajdou. Takže ho schválí, zanesou ho do registrace. No a co následuje následně? Jakmile je migrant zaregistrovaný v dané vstupní zemi Schengenu, tak dostane na výběr, a to si uvědomte, prosím vás, dostane na výběr 4 různé země celé evropské 27 a může si vybrat ze 4 zemí, které v daném okamžiku, v daném momentu budou mít nejméně příchozích žadatelů o azyl v daném období. Jo, to je náhodně. To znamená, přijde migrant, bude registrován v Itálii a teď které 4 země mají zrovna nejmenší stavy. No, které země to budou? To asi nebude. Nebude to ani Francie, ale budou to země střední Evropy. Dámy a pánové. Česká republika, Slovensko, Polsko, Maďarsko, natvrdo. Takže kdo si pro boha co kreslí? Takhle je přesně nastavený Dublin 2.0. No a to není zdaleka, že to nejhorší. Další obovka v tom dokumentu je, že lidé budou moci být přerozdělováni, tito zaregistrovaní lidé, přerozdělováni do jednotlivých zemí podle toho, kde mají jaké příbuzné. A daná země bude povinná zjistit, jestli opravdu je to pravda. No, zase, znova. Chápete, jakým způsobem zjistí, že nějaký Tárik, Mujahid, já nevím, Al-Sisi, nebo jak se jmenuje, že nemá nějakého bratrance Muhameda někde ve východním Londýně, jo, jak to oni budou prostě zjišťovat, jestli mezi nima je nějaký třeba příbuzenský vztah. Jak oni to zjistí? No nijak, to je prostě jednoduše, že se s tím bude kšeftovat, bude to představovat obrovské bezpečnostní riziko, že teroristická skupina, džihadistická, si bude poskytovat alibi. To znamená nějaký člověk, který už žije v Londýně, nebo žije, já nevím, v nějaké evropské zemi v Paříži, tak poskytne alibi nějakému člověku příchozímu od někud, já nevím, ze Sýrie, a potvrdí úřadům, ano, já s ním mám příbuzenský poměr. Jo, nějaký vztah příbuzenský. A tím se dostane do dané země, která je potom přednostně použita. Jo, tak je to v tom dokumentu nastavené. Pouze kdyby úřady jako nezjistily, že tam ten vztah není, že neexistuje, tak dojde k přerozdělení
které je potom náhodně generované. To znamená, kdyby úřady zjistily, že ten žadatel si to vymyslel a nepřišla by žádná zpětná odezva z dané země, že tam žádné příbuzné nemá, tak by nenásledovala deportace. Ne, to, že uvedl nesprávný nebo lživý údaj. Ne, ne, ne. Žádná deportace. Oni pouze ho přerozdělí do náhodně vygenerované země. Nebo do země, která bude náhodně z osudí vytažena. Takovýhle mechanismus. Takže lidi, kteří jsou potenciálně nebezpeční, Vítku, jenom si to představ, kteří lhali nebo budou lhát o svém příbuzenském vztahu a úřady to zjistí, tak ti lidé namísto, aby z toho košíku migrantů byli vyhozeni a vráceni do země původu, tak místo toho jim bude vylosována nějaká země, kam budou přiděleni v EU. Takže ti největší zmetci, třeba náhodou, faktorem náhody, budou přiděleni zrovna do České republiky nebo zrovna na Slovensko. A nikdo podle toho protokolu, podle Dublinu 2.0, s tím nebude moci nic udělat. Nebude moci vetovat toho migranta. Ten Dublin 2.0 totiž tam vůbec neumožňuje systém veta. Vetování. Že by úřady si udělali vlastní background, že by řekli, my ho nechceme. Ne, ne, ne. Nic takového tam není nastaveného. Tohleto je úplně něco šíleného. Já opravdu nechápu, jak tohleto vůbec může být navrženo. Ale to také pořád ještě není to nejhorší, protože v tom dokumentu je ještě jedna věc, a to je skupinové přidělování. Migranti totiž budou mít možnost až do velikosti skupiny 30 lidí být společně přiděleni do jedné země. Například, když uvedou, že spolu cestovali během oné cesty, uprchlické cesty, že spolu šli dlouhé míle a míle, tak zkrátka bude to důvodem pro to, aby byli takzvaně umístěni společně do jedné země. No tohle to je přece tak nádherné a krásné řešení pro různé skupiny kombatantů Islámského státu. Jednotky, no, přesně tak. No, budou to je nádhera, to je tak nádherné řešení. Za to by měli dostat autoři tohoto dokumentu prostě nějakou pusu, nějaký polibek. Ovšem ne polibek z lásky, ale polibek mafiánský na rozloučenou. Aby to takhle trošku převedl do morbidního scénáře. Já opravdu se na to dívám, že něco není v pořádku v evropských národech, něco není v pořádku v politicích, kteří se dostávají do Evropského parlamentu. Protože tohle to řídila švédská poslankyně, teď tady nemám její jméno, já tady tu mám, se dívám na článek a ona se jmenuje poslankyně, ano, poslankyně Cecilia Wikström. Takže ano, Cecilia Wikström ze Švédska, europoslankyně, zkrátka byla vedoucí tohoto dokumentu. Jo, to znamená, ona šéfovala znění tohoto textu a zodpovídá za tento text, navržený text reformy Dublinu. Takže, no, chápete, a znova, Švédsko, jo, hlavní multikulturní země Evropy a svěřili to poslankyni ze Švédska, tenhle dokument, no to je logické. No asi těžko by to svěřili někomu nezodpovědnému, třeba nějaké politikové. Třeba někomu od nás. Nebo dokonce z Maďarska. To by ten dokument vypadal hodně divoce, hodně špatně pro globalisty. Takže to je jasný, ale co se s tím dá dělat teď, protože jsme dostali, já jsem dostal spoustu e-mailů. Co se s tím dá dělat? No teď je třeba apelovat, alarmovat poslance v Evropském parlamentu, aby jednoznačně a všichni společně hlasovali ne pro tento protokol. Otázkou nebo jinou věcí je, že ten dokument vlastně ve skutečnosti v této chvíli už je schválen. Ano, 19. října, ale VK, já bych chtěl jenom, asi o tom budou hlasovat poslanci, ano. Vůbec neuvažuje, mimochodem.
Promiň, teď jsme mluvili oba současně. Já jsem jenom říkal, jak asi o tom budou hlasovat poslanci ANO. Jo? Třeba. No, europoslanci. Budou hlasovat podle toho, jak zrovna potřebuje Agrofert. To je moje cvič. Jo, aby to lidi sledovali taky trošku, jo? Jak hlasují europoslanci, protože přece jenom příští rok budou eurovolby, že? Tak abychom si taky dělali obrázek o tom, koho navolit v podstatě do europarlamentu. Jenže chápete, víte, ten problém je právě v důvěru v ty politiky, protože jestliže vám skončí volby a 12 dní po volbách prostě slyšíte od politika alternativní strany, od vysokého politika alternativní strany slova, že Severoatlantická aliance je nenahraditelná, že není vůči ní žádné alternativy bezpečnostní. No tak co se stane, když nějaké takovéhle podobné politiky potom příští rok zvolíte do Evropského parlamentu a oni se potom vybarví po několika týdnech? Jo, tohle to je právě to, na co se nás ptají teď lidé do redakce a já zatím na to neumím odpovědět, protože odpověď na to je pořád stejná. Vy musíte ty lidi znát velmi důkladně a musíte znát jejich charakterové hodnoty, ale to není možné u lidí, které neznáte. To je možné pouze u lidí z vnitřní politiky obcí. Na obcích znáte vnitřní politiky. To znamená, na místním obecním zastupitelstvu víte, znáte ty lidi, Franta, já nevím, Blažena, no, Mařeka. Jo, tohle to známe se všichni výjmenou, oni tam mají rozvedená tady to a tam zase podnikatel. Takže všichni o sobě vědí prostě úplně všechno. Je to na talíři, na malé obci třeba minimálně, nebo hlavně na malé obci. Jenže tohle to není už možné ve městech. Tam už je to anonymní. Tam máte jenom pána s kravatou na billboardu, nebo je někde na té vývěsce na tom magistrátu, tam prostě někde je a vy ho neznáte. Vy ho znáte jenom podle jména, podle kaus, které na něho vyplavou během funkčního období. Jinak o něm nevíte. Dokonce ani o něm nevíte, jak hlasuje, protože se o to nezajímáte. Nevyjíždíte si svodky o hlasování. Neznáte jeho napojení na místní podnikatele. Nevíte, v čem je namočený. Nevíte, jestli nehlasuje například proti vašim zájmům. No, protože lidé se o to nezajímají. No a když se nezajímají ani o to, co se děje okolo jejich vnitřního, nebo respektive druhého kruhu, to znamená v jejich okolí, no tak jak potom můžou ovlivňovat nějakou politiku nahoře, nebo dokonce v Evropském parlamentu u lidí, které neznají. To je těžké. Takže vždycky tu důvěru u těch kandidátů je třeba vkládat do lidí, které znáte, a pokud je neznáte, tak to potom spočívá jenom na jednom faktoru, a to je důvěra. A důvěra je málo. Protože tam není žádné ověření. Důvěra je málo. Takže vy můžete maximálně se dívat na to, jestli ten politik má za sebou nějakou historii a že nikdy neuhnul. To je potom docela jako dobrý garanční faktor, že víte, že tenhle ten politik je skutečně takový, jaký má být, ten vždycky tam stál za svým názorem. Já ho do toho Evropského parlamentu vyšlu, protože vím, že on zůstane pořád tím svým správným politikem. On neuhne. No ale potom tam třeba máte jiné kandidáty, kteří jsou třeba mladší, nikdo o nich nic neví, vypadají pěkně, nádherně, příjemně, líbezně na plakátu a jsou zvoleni, protože se dostali ze zázračných důvodů na skoro špičku kandidátky, nikdo neví o nich vůbec nic, najednou se tam dostanou a potom se lidi diví, že prosazuje nějaké divné cíle, divné teze. Takže ano, budou volby příští rok do Europarlamentu, my na to lidi připravíme, na Aeronetu, my jim řekneme, jak mají kontrolovat jednotlivé kandidáty, jak mají vybírat, to všechno bude, to všechno připravím, ale zkrátka lidé si musí uvědomit, že politika je špinavý biznis a lidé, kteří jdou do politiky, tak musí si dávat opravdu velký pozor na to, aby se nezašpinili a aby si nezadali. Protože v té vysoké politice, zejména v europarlamentu, je to velice těžké. Tam totiž jsou všichni, až na výjimky, všichni vystaveni obrovskému tlaku, aby se zařadili do jednoho obrovského mohutného chomoutu. Evropské zglajšaltované politiky. Když to takhle řeknu. Jo? To znamená jednotná politika pro migračně nastavená,
pro sluníčkově nastavená. A je velmi těžké pro slabší povahy se slabším charakterem pro ty lidi tady těm tlakům v tom Evropském parlamentu odolat. Je lepší se zařadit. Proto najednou vidíte některé poslance hnutí ANO, kteří tam hlasují proti zájmu České republiky a někdo se říká, jak je to možné. No, protože spolu s nimi úplně stejně hlasují další stovky poslanců, například Evropské lidové strany nebo socialistické strany, další stovky a stovky poslanců. To je DAF a vzniká tam právě fenomén potom davového efektu. To by bylo na jinou diskuzi, to je velice mocný efekt, davový efekt. Vy nechcete, vy sedíte a najednou všichni okolo vás zvednou ruku a vy, aniž byste na to mysleli, tak nějak povědomně vám také vyletí ruka vzhůru a také hlasuje. To je davový jev, to je davový efekt. No. Na to jsou studie, jsou o tom články, prostě jak funguje davový jev, ale chápete, pokud skutečně politik není pevný charakter a není tak silný, aby řekl, vy zvedáte ruce, já nezvednu pro tady to svinstvo ani náhodou. A má sílu, že různé ústrky potom bude snášet celou dobu, co bude v parlamentu, že ho nebudou zvát na bankety, na večírky, na schůzky jednání klubu, ho nebudou zvát. No jo, to je on. A taková ta ostrakizace toho člověka, že on je protimigračně nastavený. A on se s náma nechce bavit. My se chceme bavit o těch sluníčkových věcí a on s náma nechce jít do toho klubu na setkání s těmi arabskými maminkami. Jo, takhle. To je úplně na jinou diskuzi. Však víme, máme kontakty v Bruselu, tak víme, jak tam funguje vevnitř. Ale to si lidi asi neuvědomí, že to jde až takhle hluboko do otázek jakoby psychologie, že to je těžké pro ty lidi. Takže je třeba opravdu ty kandidáty vybírat opravdu pečlivě. Ohledně toho Europarlamentu, VK, já jsem se chtěl ještě pozastavit nad jednou věcí, protože máme tu stranu UKIP ve Velké Británii, šéfem byl Nigel Farage, všichni víme, ale ten byl, Nigel Farage samozřejmě byl v Europarlamentu a tak dále, vymohli si tady ten Brexit, teď se stáhl trošku do pozadí, protože už prohlásil, že v podstatě to, co chtěl, čeho chtěl docílit, tak už bylo splněno, on v podstatě nemá žádnou práci, to by všechno bylo legitimní, ale na konci září 2017 byl zvolen nový šéf strany, Henry Bolton. A ten Henry Bolton je bývalý poslanec za euronadšenecké liberální demokraty. To je liberální demokrat Henry Bolton s kariérou profesionálního byrokrata v Organizaci spojených národů. Typický multikulturní představitel elit, který hlásá mimo jiné otevřené hranice, omezenou migraci. Jo? A ještě podivuhodnější, a to mě právě zarazilo, je skutečnost, že Henryho Boltona, tohoto byrokrata, který hlásí migraci, otevřené hranice a tak dále, do té funkce protlačil sám Nigel Farage. To jsou jako věci, které já, přiznám se, naprosto nechápu. Ta strana se naprosto zpronevěřila svým tezím, svým původním slibům, ideím a absolutně vybočila z toho rámce, ve kterém fungovala až dosud. Ano. Já jsem rád, že to připomínáš, protože tohleto, ano, to je jedna z velkých, nebo já to považuji za skandál, ale Vítku, uvědom si, že to je stejný proces, který proběhl tady v Německu s AfD. Je to stejný proces, který probíhá teď uvnitř SPD v České republice. Je to zkrátka náš stranu, která je alternativně nastavená, nebo se definuje jako alternativně nastavená, prosazuje nějaké cíle. A najednou postupem času se tam začínají objevovat lidé, kteří jsou nastaveni úplně obráceně. A je to většinou, nebo z mnoha důvodů, nebo ve většině případů je to způsobené tím, že zkrátka ta strana nemá silné a pevné vedení. Tam není nikdo, kdo by dokázal tu stranu vzít a autoritativně ji řídit a vyhazovat lidi, kteří té straně škodí. No jenže to nemůžeš, VK. Oni zase řeknou, že to není žádná demokracie, ano, že máme rozhodovat ano, a tak ano, dále. Přesně tak, však jsem o tom hovořil, protože strana není firma. To je ten problém. Že to nemůžeš udělat, že nemůžeš prostě vyhodit člověka
A jenom kvůli tomu, že prostě on tu stranu vede někam jinam. A z toho důvodu zkrátka ty politické strany upadají a ztrácí důvěru voličů. Proto se jedná o globalistický jev. Globalisté to takhle dělají, protože oni nejprve chtějí zničit politické strany. Proč? Protože prosazují národní teze. A národy musí být zničeny, hranice musí být odstraněny a musí vzniknout jednotné světové řízení. Ale to nejde udělat tak, že direktivně se řekne tak a teď všechno budeme řídit my. Ne. Lidé se nejprve dobrovolně musí zbavit politického systému. A to je nezbytné, nebo aby to bylo prosazené, tak nejdříve lidé musí ztratit důvěru v politické strany a musí přestat chodit k volbám. Musí ztratit důvěru v šanci v politický systém. Přestanou vidět šanci ve změně v politický systém. V tom okamžiku se hroutí politické strany, dostávají se do nich různí systémově nasazení lidé, kteří ten dezintegrační proces pomáhají urychlovat. To samé tedy teď se děje v UKIPu, to samé tady v AFD, to samé v SPD a v mnoha, mnoha dalších stranách v celé Evropě. To je, jako podívej se, jenom odbočím, podívej se, co se stalo, jako však jsme o tom mluvili, v Katalánsku, Barcelona. Tam prostě část těch lidí zradila, začali, oni si uvědomili, jako, že prostě nemají sílu prosadit nezávislost Katalánska, zradili, no a teď už spolupracují s Madridem. Ano, ano, ano. Takže to je proces, chápeš? No a kdo myslíš, že teď uvěří v Katalánsku těm stranám, které toto prosazovaly? No už nikdo. Už nikdo jim neuvěří. To znamená deziluze lidí z politického procesu, deziluze lidí z toho, že získají přesvědčení, že chodit k volbám nemá smysl, přesvědčení lidí, že politika je špatná, že politické strany jsou zkorumpované. A z tohoto důvodu Andrej Babiš vyhrál volby, protože říkal, že není politik, že je podnikatel, že je jiný. Proto tak špatně skončily politické strany, tradiční politické strany České republice. Přesně z tohoto důvodu. A je to opět globalistický projekt, globalistická teze, likvidace tradičních politických stran v celé Evropě a v celém západním světě, viz Spojené státy, kde vyhrál zase podnikatel. A prohráli republikáni demokrati současně. Oni se teď snaží si to nějak vynahradit v kongresu, ale zkrátka ten proces je globálně nastavený. Jede globálně. A když toto lidé pochopí, když lidé toto budou schopni vidět, že je to globální proces, že to nejsou ad hoc jednotlivé události z jednotlivých zemí, že tenhle proces má společnou architektonickou linku, je to společná rovnice, tak najednou si uvědomí, rozsvítí se jim a zjistí, že tyto procesy mají globální charakter. No a pokud vidíme globální charakter těchto procesů, tak to jsou ty těžkotonážní dlouhodobé procesy. A aby národy nezanikly, je třeba tlačit na kormidlo té těžkotonážní lodě a korigovat kurz. Jinak ta loď narazí do útesu, jinak dojde ke katastrofě a my především alternativně musíme lidem ukazovat ty přesahy. To znamená systémové, strukturální přesahy, kdy některé události, které se zdají lokálního charakteru, jsou ve skutečnosti charakteru nadnárodního, globálního. Cokoliv se děje třeba v České republice, v politice, velké změny v politickém nastavení, je ve skutečnosti kopie procesů, které už proběhly nebo probíhají v zahraničí, v dalších zemích západního světa. Takže já bych ti tímto jako předal slovo, nebo bych ukončil tu druhou hodinu. Jasně. A ještě bych ti dal slovo, aby si k tomu také řekl něco ty. Jasně, já jenom navážu VK k tomu a vrátíme se zpátky do České republice, abychom si trošku ukázali, jak funguje islamizace v praxi. Ten plíživý proces, který v podstatě my neznáme nebo my jemu nerozumíme, protože, jak jsme si uvedli, muslimové uvažují na desetiletí, my chceme ad hoc i hned řešení, okamžitá řešení. Ale jakým způsobem to probíhá? Tady informace od Marka Šavrdy, který bydlí v blízkosti Teplic. Prvňáčci ze základní školy Plynárenská, Bystřany, Teplice. První třída paní učitelky Lenky Kristové, asistentky Andrea Medzanská a Jana Adamová. Jo. Takže Ahmed Al-Kusais,
Abdulahmed Moha al-Máleky, Ali Jablach al-Akedy, Khalil el-Ibrahim, to je česká škola, ano, česká první třída české základní školy. Tomu nevěřím. Ragat Cháleb. To nemůže být česká škola. No, počkej, to je prvních pět, jo. Teďka Mhumaj Maung, Balnam Nguyen, no a potom, to jsou dva Vietnamci, ty v podstatě nepočítám, protože ty se socializujete v pohodě, a potom už je klasicky české děti. David Bánom, Michal Samuel Bohata, Rostislav Březina, Miranda Dadučová, Radek Dunka, Vanessa Jarka Holubová, Lorraine Lareková, Kateřina Kotalíková, Sára Kotlárová, Vojtěch Lomás, Tobias Mach, Patrik Pressler, Milan Rakaš, Dana Marcela Rakašová, David Tomáš. Takže první třída plynárenské školy. Já jenom dokončím statistiku. Jo? Totiž statistiku. Plynárenská škola, škola Plynárenská Teplice Bystřina, pět muslimů s celkem 22 dětí, čili 1/4 třídy plná muslimů. A to tu ještě žádné dublinské zákony nemáme, nebo protokoly aktuálně platné. Takže takovýmto způsobem probíhá islamizace, postupná islamizace, začíná to od škol. Povídej, promiň. Vítku, prosím tě pěkně, já teď nechci nikomu jenom něco na, nějaký myšlenky nasunovat, ale jak se jmenoval ta příjmení, já se nechci mýlit, ale to jsou romská příjmení těch českých dětí. Aha. Jestli bys je mohl ještě zopakovat, prosím tě. No, těch příjmení tam bylo víc. No, ale zkus je zopakovat z těch českých. No, tam byl David Bánom, Michal Samuel Bohata, Rostislav Březina, Miranda Dadučová, Radek Dumka, Vanessa Jarka Holubová, Lorraine Jareková, Kateřina Kotalíková, Sára Kotlárová, Vojtěch Lomás, Tobias Mach, Patrik Pressler, Milan Rakaš, Marcela Daniela Rakašová a David Tomáš. Hmm. Nevím, jestli tě něco evokuje přímo, možná... No, minimálně tam tři příjmení, to jsou romská příjmení. No, Kotlárová, no, to jsou romská. Celkem 3-4 jsem zaregistroval. Takže, no, jako ano, samozřejmě, tak Teplice, tam je velké ghetto, jak muslimské, tak i romské, to víme. No, tak ano, je to multikulturně nastavené, je to inkluze, ale no... Však ty procesy jsou nastavené tak, jak jsou nastavené. To znamená, islamizace Evropy probíhá. A první přicházejí skauti. Skauti z arabských zemí kupují nemovitosti, pozemky a ti jsou napojeni na místní politiky, kteří si na tom přehřívají svůj profitovou polivčičku. To znamená, schválí nákup, tohleto pozemky, jedou takzvaně dohodí Arabovi nemovitost v daném městě. Starosta za to dostane něco, nebo zastupitelstva za to něco dostanou, nebo přijedou, budou něco postavit, takže schválení územního plánu. Arabský podnikatel zainvestuje například výstavbu něčeho, já nevím, plynofikaci, nebo zaplatí. No a to je vytváření zázemí. A teprve potom do toho zázemí ve druhé vlně přicházejí Arabové, ta druhá skupina Arabů. A to ještě není to nejhorší, protože to jsou většinou socializovaní Arabové. Jejich úkolem je zakotvení islámské kultury v daném místě. Teprve až ve třetí fázi, ve třetí vlně přicházejí ti, řekněme, arabští migranti, kteří skutečně tvoří to sociální arabské dno. Jsou ti mladíci a tohleto, kteří nemají žádné sociální zajištění a kteří chtějí vybudovat džihad v daném regionu, v daném místě, kde budou chodit místo do práce, budou chodit do mešity, kde budou připravovat džihad. Protože práce pro ně nebude. Minimálně tady se stačí tady v Německu podívat okolo, musí to být každému jasné, když se podařilo integrovat jenom 34 tisíc migrantů tady z 1,5 milionu. Jo? A většina z nich je zaměstnaná ve státní správě, mimochodem. Soukromé firmy je nezaměstnají tady v Německu. Nezaměstnají. Protože nemají žádné vzdělání, nemají jazyk, samozřejmě, že nemají, takže nemůžou, ale většinou neziskový sektor, státní sektor, různé úřady, jako
asistenti pro komunikaci, například se svými soukmenovci. To znamená, ti, kteří už něco umí něco vybatnout, tak dostanou tady tu funkci těch asistentů například na úřadech, na sociálních úřadech. Když tam přijdou noví migranti, tak oni s nimi komunikují jako zástupci. Takže 34 tisíc se jich podařilo integrovat do státních struktur, ale zbytek je na sociálních dávkách. No, 1,5 milionů. To je síla. No jenže tak Německo si to tady může dovolit, ale nevím, jak to bude vypadat potom v České republice, jako na Slovensku. Až lidé budou normální, Češi a Slováci budou chodit do práce, zatímco migranti budou dostávat 21 tisíc korun měsíčně plus ještě integrační dávky. Dalších 30 tisíc měsíčně integrační dávka. Takže více než 50 tisíc bude každý migrant brát v benefitech v České republice. No, jak na to budou reagovat voliči? To je otázka. Takže ukončíme asi první hodinu, abychom nepřetahovali. Ano. Že bychom narušovali vysílací program a já bych ti ještě předal slovo nakonec, Vítku, a udělali bychom si přestávku. Ano, uděláme si přestávku, další hodinu už vážení posluchači budete moct volat a klást dotazy panu VK. Pavle? Dobře, já samozřejmě poslouchám, dám písničku, nebo dvě? Tak možná i jednu. Dvě. Dobře, dám dvě, čili 7 minut dohromady, ano? Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype svcs.vysílání. Tak, vážní posluchači, vítám vás při poslechu Svobodného vysílače, společného vysílání studií Svobodného vysílače a také čtenářů Aeronetu.cz, které reprezentuje šéfredaktor pan VK. VK, vítej po třetí u nás. Také zdravím ještě jednou. Tak, my začínáme 10 minut po 9. hodině. Vážní posluchači, volejte, volejte, pište, pokud máte nějaké dotazy na pana VK, můžeme lehce přetáhnout, protože jsme si povšimli, že máme mezi 22. a 23. hodinu lehkou díru, tak pokud dotazy budou neustále nebudou ubývat, tak můžeme lehce i přetáhnout, protože přece jenom máme 10 minut sekiru, takzvaně. Já ještě dodám, volejte opravdu na telefon 608 12 14 19, protože to je telefon do plzeňského studia, z kterého se to vlastně vysílá. A já tu mám již první telefon, takže já to můžu rovnou vzít do vysílání. Takže hezký večer, jste ve vysílání, povídejte. Aha, můžu už povídat teda. Ano, tak dobrý večer. Umím, dobrý večer. Dobrý večer, tady je posluchačka z Moravy Anela. Já vás zdravím, Vítka i pana VK. A já mám na něho dotaz. Já mám na něho dotaz a konkrétně se chci zeptat na to vlastně referendum o vystoupení NATO a reakce SPD. Reakce v podstatě teda konkrétní osoby pana Fiala ve včerejším vysílání, co to bylo, Události, komentáře. Ano. Já jsem se chtěla pana VK zeptat, jestli si četl program SPD. Ano, četl jsem si, samozřejmě. Ano, a našel jste tam někde v tom programu, vůbec ve volebním programu, že by SPD tam měla, že referendum o vystoupení z NATO? Já jsem to tam, prosím vás, nenašla. A já chci říct jenom, byla bych ráda, kdybyste mě nechali domluvit. Ano, včera určitě, ale totiž... my jsme z toho programu citovali totiž, paní posluchačko, hned na začátku. No počkejte, poslouchejte, jo. Včera se totiž Borek velice kulantně zeptal Fialy, zda z důvodu široké definice obecného referenda uvažuje SPD o referendum o vystoupení z NATO. Co na to Fiala řekl? Ne, neuvažujeme, nechceme ani vystupovat z NATO, ani referendum o NATO. A kdyby bylo, pak bychom ho nedoporučovali z toho důvodu, že v současné době není žádná jiná možná alternativa vůči NATO. Tady není jiný voj a to je v pořádku. A to vzhledem k tomu, že tristní stav naší armády je zřejmý, je jasný, sílící vlna nelegální migrace a v současné době tlak Bruselu změnou Dublinské smlouvy, no to by byla pro nás sebevražda, kdybychom vyhlásili v nejbližší době referendum o vystoupení z NATO. Z hlediska bezpečnosti a suverenity a stability vlastně naší republiky. Takže já si myslím, že ta odpověď byla v pořádku a naopak, co SPD říká, tak říká, že jsou proti vstupu Ukrajiny do NATO, ano,
a že jedině, kdyby podpořili vstup Ukrajiny do NATO, tak teprve poté, kdy tam vstoupí Rusko. Rozumíte mi? Protože já osobně vám nerozumím. Vůbec vám nerozumím. Já tomu rozumím, prostě pan VK tady permanentně mystifikuje blbné lidem hlavy. SPD nikdy neřeklo, že chce referendum to vím. O NATO. Já vás zkusím přerušit. To vím toto, ano, to také vím. Ale vy pořád předpokládáte, že máme nějakýho nepřítele, který nás chce uškrtit. Kdo je ten nepřítel podle vás? Teď jsem to právě řekla. Nepřítelem je silná migrace v Evropě. A proč teda nezasáhne to NATO proti tým migrantům? No právě, no a to je ono, nezasáhne. My, no a když z něho vystoupíme, znáte tady jiný si... vojenský blok, který by byl protiváhou? Jedině ano, tak Rusko, paní, a to taky SPD nechce. Ano, pane Veka. Tak děkujeme, děkujeme, nashledanou. Ne, nashledanou, prosím vás. No tak vy už jste se zeptala, ono někoho odpoví do vysílání, ano? No, dobře, ale prosím vás, ať pan Veka nemystifikuje, dělal to na Svobodném rádiu, dělá to i tady, blbne lidem hlavy. SPD nikdy nemělo a nemá ve svým programu. A naopak... Ale má to tam. Nemá to. Tak si to přečtěte. Nemá to. Má to tak, jak řekl Borek a Bůh ví, kdo je těch 5 poslanců na Facebooku, kde říkají, že my chceme pryč Evropské unie a NATO, až jsme přátelé Ruska. Přátelé Ruska znamená to, že řekli ano, nechceme Ukrajinu, ale až poté, co do NATO vstoupí Rusko, takže čich je ta Facebooková skupina. A navíc Tomio Okamura v dubnu 2014 na Facebooku otevřel otázku vystoupení na to a ptal se lidi, odpovězte mi v roce 2014 a sdílejte a odpovězte mi, jaký je váš názor. Přestože ty názory tam byly různé, hodně jako negativní vystoupit, bla, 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 přesto to do svého programu nedali. A v současné době bohužel v Evropě není alternativa vojenského bloku, který by nás mohl zachránit. Paní, proč? Já jsem se ptal, Vás, já do toho, můžu do toho vstoupit? Ano, já musím ten telefon už vypnout. A prosím vás, pane Veka, už nemystifikujte, vy jste mě velice zklamal. Vy mě připadáte jako tajný agent, skutečně, anebo tak. Možná člen choromyslného ústavu, nashledanou. Tak nashledanou. Já si vzal slovo ještě, než ti dělím slovo Veka. Tak mám mluvíte do sebe. Já jsem tady citoval program. Opravdu, tohle to je něco neuvěřitelného. Já jsem tady citoval ten program. Paní lhala, až se jí prášilo od úst. Já si myslím, že nelhala, ale ona prostě... Ale já jsem tady ten program... Ona tady lhala pro 5 nebo 7 minut, takže já jí chci reagovat. Já jí na to odpovím. Malý moment. Tak teď nevím, co. Kdo bude mluvit? Já čekám na VK, VK čeká asi na nás. Já jenom řeknu málo, já jsem ten program skutečně citoval. Když jdete na stránky spd.cz, vážení posluchači, najděte si to pro boha. To je základní elementární ozdrojování informací. spd.cz, tam kliknete na sekci program, najděte si pasáž o referendech a je tam napsáno referendum o Evropské unii nebo v NATO, nebo NATO. To tam je přímo takto uvedené. Ne, že to tam není, je to tam, pro boha. Najděte si tu pasáž na internetu, je to tam. Já se snažím to teda opravdu najít. Já už jsem zpátky, já jsem hledal webové stránky spd.cz, jsem přímo na jejich webu a budu citovat ten odstavec. Je to hned kousek od zhora. Citace. Prosazujeme také časově omezený mandát soudců a jejich hmotnou odpovědnost. Prosazujeme právo občanů rozhodovat o veřejných věcech v referendu. Budeme novelizovat zákon o místním referendu a prosazujeme zákon o obecném referendu. Občané mají právo se tímto způsobem vyjádřit ke všem zásadním otázkám budoucnosti českého státu, včetně členství v EU nebo NATO. Tečka, konec citace. Ano, já jsem to tam teď přesně dal, takže to vidí i posluchači na obrazovce. Pokud paní, která volala, nechodila do základní školy, neumí číst, protože, nebo pokud netrpí nějakou poruchou vnímání psaného textu, tak musí přece vidět na stránkách spd.cz ve složce program, odkaz program,
uvedený tento odstavec, kde SPD přímo ve svém programu přímo uvádí, že občané mají právo se tímto způsobem, to jest způsobem obecného referenda, vyjádřit ke všem zásadním otázkám budoucnosti českého státu, včetně členství v EU nebo v NATO. Tečka. Ano, já jestli k tomu mohu říci, já jsem to dal na obrazovku, tak ti, kteří koukají na televizi, tak to tam přesně vidí. Ano, přesně, jak jsi říkal, jak jsi četl, je to tam napsané. Skutečně to tam napsané je, ano. Ano, samozřejmě, já si nevymýšlím, já rozhodně se ohrazuji proti tomu. Ohrazuji, že bych někoho mystifikoval. Mm-hmm. Já se snažím lidem otevírat oči. Nemůžu za to, že si umanutým způsobem drží klapky na očích, že odmítají si je sundat a nechtějí čelit tvrdé realitě, že místopředseda SPD zradil alternativní voliče. Tvrdě v přímém přenosu. Včera na České televizi s ksichtem zrádce. Tohle to je můj postoj. A jestli se to někomu líbí, to je jeho problém. Já neuhnu nikdy. Kdokoliv bude hledat slova, omluvy, jakékoliv omluvy nebo zdůvodnění toho, že musíme jako Česká republika zůstat v útočné, agresivní Severoatlantické alianci, proti takovému člověku já budu bojovat. Mm-hmm. Ať je to politická strana, nebo je to hnutí, nebo je to kdokoliv, protože pro mě je to nepřítel. Pro mě je to zrádce národa, vlasti zrádce. Mm-hmm. Protože my přece usilujeme o to, aby národ prosazoval národní teze, aby chránil svoji vlastní bezpečnost vlastními vojáky. A já opět jsem se rozčilil, já se omlouvám, ale já vzrušeně reaguji na křivá, lživá obvinění. Já rozhodně nikoho nemanipuluji, každý vidí volební program SPD, každý si může pustit video vysílání České televize, takže víc tomu nemám co říct. Já mám dvě věci, prosím. Ono to je možná sporný v tom, že lidi mají pocit, že jsi říkal o tom, že mělo přímo v programu vystoupení z NATO. Což není pravda. Ono mělo pouze, že bude vyhlašovat referendum. Ano, přesně tak. No, tak pozor na to, to je velký rozdíl. Tak, jasně, vystoupení. Zkrátka dát lidem tu možnost, aby mohli hlasovat v referendum. Ano. Však si poslechněte si pana Fialu, co tam říká. Že ne, že vůbec žádné referendum. A kdyby náhodou bylo referendum, tak SPD bude proti vystoupení z NATO. Jako pro boha, co kdo chce víc ještě slyšet. A jako zdůvodnění tam bylo uvedeno, že zdůvodnění ze strany pana Fioli bylo uvedeno, že je to kvůli tomu, že NATO nemá alternativu. No, to je NATO, právě ten problém. Teďka si všímejte, jak polovina alternativců teď bude pro NATO, jo? No, je to zajímavý. Ano, přesně tak. No, polovina alternativy najednou bude pro NATO, přesně tak. Pánové, volá další telefon, tak já se jako vyhrazuju trošičku, teď je prostor pro ty telefony, tak já bych občas toupil. Zdravím vás tam všechny a pane Hlávko, já nestačím něco říct, tak ty to tam řekneš sám. Já jsem právě chtěl říct, jo, že nahrává těm lidem, kteří kritizují pana VK to, že tam není doslova napsané vystoupení. Ano, jo, a že to je tak vychceně politicky udělaný. Aby to mohlo být použitý, jak to. To je to samé, jak když Piráti se nezmiňovali o tom, kde jejich normálně ten cirkusák vystupoval. Oni to taktně zamlčeli. Oni měli perfektní normálně, já nevím, ten Horák, nebo kdo jim dělal ten management okolo těch voleb. A udělal to tak perfektně, že prostě to špatný zamlčili, to dobrý vyzvedli, no a spousta lidí se nachytalo, že jo. Moje vomladina, která bydlí, ty víš, jak mám děti starý a tohle, a tak kdybych jim poslední den nevysvětlil, tak na mě koukali s otevřenou hubou, když jsem jim začal vykládat o tom, o Pirátech, jo. A přesně oni to tak tam mají vychceně udělaný, že jako lidi mají právo hlasovat o všem. A jelikož vědějí, že lidi chtějí nejvíc hlasovat o Evropské unii a že chtějí lidi nejvíc hlasovat o NATO, tak je tam tak šikovně udělaný, že mají právo hlasovat o tom i o tom. Ale my v podstatě bychom jim to nedoporučovali, asi by zněl závěr, aby měl mít ještě napsanou větu, můžou hlasovat, ale my proto nejsme.
A pokud hlasovat bude, tak my našim voličům doporučíme, aby nehlasovali. No a s tou alternativou to Fiala pohnuje úplně, že jo? Protože to je přesně tak, komu se máme bránit. Jo? Já jsem říkal, já mám sousedku, ta opravuje barák, a já když jsem se jí zeptal, jako proč, nebo jak opravuje krásný barák, ona říká, no my to opravuje má, mám takový strach, aby jsme o ten barák nepřišli. Jo? A ona žila 10 let v Anglii a říkám, jak byste o něm měli přijít, no jestli přijdu ty Rusové, seberu nám to. To mě řekne normálně, to spělá 40-letá ženská. No, tak, jo? Jasně, no. To je strašný. Strašný, jako jo. Já jsem myslel, že si dělá srandu, protože to je můj styl jednání s lidma někdy, že jo. Že takhle hodíš takovýho špeka a čekáš, kdo zareaguje, koukáš takhle do očí a zjistíš si, který lidi jsou tvoje. Chápeš to, jo? Prostě, jo? A tohle to, když ona mě řekla, tak já teď jsem normálně to a teď na ně koukám, ona, no víte co, jo? Oni už prý normálně chtějí vtrhnout do Polska. Tam ty vole, já nebudu k tomuhle na tuhle stranu chodit. Tak, no. Tak jako, Pepo, musíme dát prostor dalším. Ano, dobře, a dobře, v pořádku, no? ano, v pořádku. Opravdu tady je ten problém, že to není jednoznačně řečeno a pak někteří lidi mají pocit, že to bylo, někteří, že ne, a už vznikají ty problémy. Další telefon je tady, takže já ho beru. Ano. Takže jste ve vysílání, rovnou povídejte. Dobrý večer všem. Já bych sem chtěl poděkovat panu VK za jeho informace. Evidentně jako je vidět, že ví, o čem mluví, a hlavně teda, že je informovaný, to je vidět. A chtěl bych sem se ho zeptat, co ho vlastně vede k tomu, že vystupuje anonymně vlastně, když má takový jasný postoj ke všemu. Proč jako se zveřejní jeho jménu. Jasně. Tak necháme odpovědět. Máme tu další telefon, ale necháme odpovědět samozřejmě. Děkujeme, nashle. Jo, samozřejmě. Ještě vydržte, ještě bych měl pak jeden dotaz. Tak jo, tak povídej, VK. To je jednoduché, já chráním svoji rodinu a své okolí, děti a příbuzné. Informace, ke kterým mám přístup, napojení na bruselské struktury, na skupiny v České republice mi neumožňují odkrývat identitu z důvodu obav, strachu o vlastní bezpečnost a bezpečnost mojí rodiny. Takže z tohoto důvodu vystupuji anonymně. Řeknu takovou hloupost, ano. Co říci nějaké jméno, které začíná na VK, jestli by byli všichni spokojení? Václav Klaus. Já jenom Jestli můžu ještě dodat, já jenom, že to celý vlastně působí strašně manipulačně k posluchačům. Právě. Ve prospěch koho si skrytýho v pozadí, zrovna tak, jako jste vy, pane VK. Jo. A v tom případě, když by někdo... Pokud chcete komentovat ještě, tak se budu těšit vlastně na tady tu odpověď, protože určitě máte co vysvětlovat posluchačům. Jestli... A hlavně svýmu svědomí. Mějte se hezky a krásný večer. Naschledanou. Ještě jednou, jestli by teda řekl nějaký Václav Klaus, nebo Václav Kytička, nebo Václav já nevím co, tak pak byste byli spokojení. To nemá smysl, podle mě. Já si myslím, že vemu další telefon, ano? Tak, je tu další telefon, jste ve vysílání. Moment, vydržte na tom telefonu. Povídej. Můžu? Já jsem chtěl na to reagovat s tím, že ano, já si uvědomuji, že když někdo někde neuvede jméno Jan Novák nebo Karolína Světlá nebo nějaké konkrétní jméno, tak lidé tu informaci jakoby nějak podrobují nějaké větší kontrole, protože pod tím chybí podpis civilního jména. Já naopak si na tady tom jakoby buduji virtuální kariéru, protože o to více já se musím snažit zdrojovat a dokladovat to, o čem píšu. Abych přesvědčil i jako anonymní autor, že to, co píšu, je reálné. Lidé musí vnímat a přijímat informace ne podle toho, jak vypadá pošťák. Ne podle jména a příjmení pošťáka, ale podle obsahu dopisu, který vám nese. Protože pošťák vás také nezajímá, že vám nese doporučený dopis. Vás nezajímá jeho jméno. Vás zajímá obsah té zprávy. A proto lidé o to více, když vidí nějakou informaci, tak musí o té informaci přemýšlet. Takže já bych to neviděl jako něco špatného. Naopak lidi to nutí přemýšlet a více uvažovat nad danou přeposlanou informací, jestliže pod ní je podpis nějakého charakteru, jakoby anonyma nebo pseudonyma. Super.
Máme tu další telefon, tak prosím, jste ve vysílání. Dobrý večer, posluchač Jaroslav. Já bych měl hned několik takových bodů. Bylo to řečeno mnoho. Za prvé, není pravdou a pan Fiala, stejně tak jako další lidé z SPD, to musí vědět, že na to nemá alternativu. To je lež. Existuje jako alternativa Organizace pro bezpečnost a spolupráci v Evropě. Existuje tzv. Helsinský závěrečný protokol a Helsinské desatero, kde jsou jasné smluvní pojistky, jde akorát o to, to jsou smlouvy, které jsou uzavřené mezi státy, jde akorát o to, aby ty země tyto věci respektovaly. To je první věc, takže není pravda, že tam neexistuje alternativa, to je lež. A oni to vědí, je to záměrná lež. Druhá věc je pravdou, že pan Okamura to jako natvrdo nemá v programu, když například dělala Aliance národních sil, který moc jako k poslechu nebo k tomu, aby někdy dal hlasu, tak jako moc prostoru k tomu nedostala, udělala srovnání do tabulky programů asi 21 takzvaných alternativních stran, které se k tomu hlásily, plus asi dalších tří, které se tváří jako alternativní a byly tam takové body, já se na to s vámi podívám. Já si myslím, že to je míru. Hodně dlouhý skrátky. Podpora míru nula. Vystoupení z EU, řekněme, tak jako na půl bodu třeba, vystoupení za to oni tam jako přímo neměli nikdy. Neměli, nikdy ne. Oni se vždycky schovávají, a to je to, co tam říkal jeden předřečník, oni se vždycky schovávají za něco, jakoby za lidi, co lidi jako řeknou a podobně, nejasné formulace. Takže to potom třeba tu paní Mate. Takové věci jako zrušení Benešových dekretů, že by byly proti tomu vůbec ne. Proti migrantům byly samozřejmě, otázka další, přímá demokracie, ano, proto byly, ze státní nějaký přírodní bohatství vůbec ne, zrušení církevních restitucí vůbec ne, odmítnutí eura vůbec ne, a pak tam měli jakýsi takový si pokusy, když jim prezident Zeman jim sám vytýkal, že tam nemají žádný ekonomický program a že to je takový jako rozplitký, tak tam co si dali, co obsali odvinout. Takže, když to potrhnu sečtu, dneska máme 9 stran v parlamentu a žádná z nich tam nemá nic s akcentací českých národních zájmů. Žádná z nich. Takže nemluvme o tom, že je nějaká alternativní síla v parlamentě. Není, bohužel, není. To je jako další věc. Dobře, shrnu to. A teď ještě otázku, prosím, nebo musíme ukončit to. Otázka je taková, jak tyto věci hodnotí pan VK, protože svého času, když on vyzýval k tomu, jak je potřeba vystoupit z Evropské unie, jak je potřeba vystoupit z NATO, tak se ještě pamatuju, že to bylo na Svobodném rádiu, jak pan Kapal říkal, no to je přesně Okamura, no to je přesně ono. A přitom ten Okamura, a já jsem toho byl několikrát svědkem, tak říkal panu Kapalovi přesně v tom samém rádiu, mu říkal, no ale my s NATO nebudeme vystupovat, protože to nemá alternativu a tak dál. Jiná věc, a chci upozornit jenom na závěr, než pan VK odpoví, tak chci upozornit na jednu věc. Politici velmi často něco jiného konjunkturálně říkají před volbami a něco jiného mají v programech. Je prostě potřeba se dívat víc na ty programy. Mm-hmm. Děkuji za odpověď. No. Předu. Díky. Nashledanou, díky. Děkujeme, já bych jenom poprosil poznámek tím médiím tady alternativním skutečně, abychom se nevymizovali vůči nikomu, protože to skutečně nechceme dělat. Ano. Tady jde. Tom, co byl, já jako nikoho nekritizuju, hovořím jenom prostě o tom, co jako bylo a to je jako skutečnost, že jo, to je skutečnost a někdy to zkresluje potom, protože říkám znova, rozhodující podle mého soudu je to, co je napsáno, nikoli to, co je konjunkturálně řečeno tam či onde, ale může to samozřejmě mýlit a popletlo to země i tu paní, která předtím jako reagovala, to, tak jak reagovala. To popletlo víc lidí, ano, přesně tak. Tak proti někomu vůbec ne. Tak jo, nashledanou, musíme to ukončit. Nashledanou. Tak, já tu sice mám další telefon, ale to bych mohl brát jenom telefony, musíme nechat odpovědět taktéž, takže prosím, VK. Jsme stručně nějak. No, já bych tomu chtěl jenom říct, že opravdu to tak je udělané, že SPD však je to naprosto jasné, to nikdo nespochybňuje. SPD nikdy neměla ve svém volebním programu tezi, že my chceme vystoupit z Evropské, teda že chceme vystoupit z Severoatlantické aliance. O tom já ale přece vůbec nemluvím.
Nebo já nevím, jestli to někdo tak tlumočí trochu jinak. Tam by přece o něco úplně jiného. Tam jde o referendum k vystoupení z NATO. O právo občanů na to, aby šli k referendu a vyjádřili se k setrvání v Severoatlantické alianci a nebo k vystoupení. A o tohleto, to znamená právo občanů, respektive slib SPD, že toto právo v rámci obecného referenda bude SPD prosazovat, to znamená referendum o NATO, to mají uvedené ve svém volebním programu. O tom je celá diskuze, o tom je celá řeč. Že to, co zaznělo včera na České televizi z úst pana Fialy, je lež. To znamená, že on nezná vlastní volební program, vlastní strany. Když řekl včera panu redaktorovi České televize, že ne, my nechceme referendum, a pakliže by bylo referendum, tak se vyjádříme proti vystoupení z ČR. No prosím vás, tak kdo co chce dalšího vědět? Je to úplně natvrdo, to není pravda, že SPD nechce referendum, mají to uvedené přímo ve svém volebním programu. To znamená, výslednice z toho je jednoduchá. Za prvé, buď pan Fiala nezná vlastní volební program, anebo ho zná, ale je mu to úplně jedno a prosazuje v České televizi jako politik úplně něco jiného. Ani jedno, ani druhé není dobré. Tak zkusme další telefon. Takže máme další telefon. Prosím, jste ve vysílání. Ano, samozřejmě. Pavle, není to slyšet ven? Je, jsem se netrefil, pardon. Ano, už mě slyšíte? Haló? Teď jsem. Ano, slyšíme se. Takže v tady dobrý večer, František Pelřimov. Dobrý večer. Nejprve malé vyjádření k SPD a NATO. Tak prosím. Slyšíte, můžu mluvit? To víte, že jo, stále vysílání. Článek, který vyšel na Aeronetu, je snůška nepravd. SPD nikdy nedeklarovala referendum o vystoupení z NATO. Byl o tom pořad na Svobodném rádiu ještě když jsme v době, to před chvilkou četli a měl jste to tam... Působ... No počkej, já vám to povím, já vám to dopovím. Kdy na něm působil pan VK, než z něho utekl jako malý kluk... Počkejte, vraťme se k tomu zpátky, to nemá smysl. Vraťme se, ano. Tak řekněte, vy jste to nečet, vy se nekoukáte na televizi... Já se koukám. A když jste to koukám, tam neviděl, ale... že tam deklarujou, že budou prosazovat referendum o vystoupení z EU i z NATO? Tak. To tam takže, není, to jste tam neviděl? Tak, nechte mě domluvit, já vám něco povím. Ne, to nemá smysl, já vás nebudu dál nechat mluvit, protože vy nerespektujete něco, co tam jasně je napsaný. SPD na Svobodném rádiu... Ale mě nezajímá, co je na Svobodném rádiu. Mě zajímá to, co je napsané. Vás nezajímá, co... No tak je to těžká s váma dohoda. Tak jo, tak děkujeme, naschle. To fakt nemá význam. Hezký večer. Dobrý večer. Tak, povídejte, jste ve vysílání rovnou. Tak, dobrý den, u telefonu Jana z Nových Fej. Já bych chtěla, dobrý večer, bych vás chtěla všechny pozdravit. Jenom jsem k tomu chtěla říct takový postřeh. Já pana VK poslouchám už dlouho, máme ho moc rádi. Informace, které přináší, jsou naprosto k nezaplacení a chtěla jsem se zeptat. V republice je totální rozkol názorů, čeho já mezi svýma známýma dnes a denně vnímám. Polovina se jich vůbec nezajímá o to, co se děje a vůbec nic nechápou. A druhá polovina se dohaduje, kdo je lepší, jestli Okamura nebo Piráti. Takže úplně totálně prostě všechno špatně. A teď ta situace, která nastala, tak já jsem se pana VK chtěla zeptat, jakou vůbec máme šanci, protože lidi 40 let žili v totalitě a nebyli schopní vyjít do ulic a něco změnit, dokud to nevzalo nějakou řetězovou reakci. A co vůbec můžeme dělat pro to, aby se to změnilo, protože je úplně jasný, že Okamura, ať je to jak třeba celý SPD v celku, jaký jsou tam problémy, mě nezajímají. Jde o to, že prostě on to nemůže změnit, protože není ve vládě. Ostatní strany v opozici jsou úplně jinak nastavený, takže on ani tak prostě nemá šanci. A co my jako národ můžeme udělat, protože já prostě nevěřím tomu, že lidi se nějak jako probudějí. Seberou transparenty, vyjdou do ulic a začnou něco řešit. S největší pravděpodobností by to stejně rozehnali prostě policajti.
a jestli je tu vůbec nějaká šance, kam jako utíct, protože já už přemýšlím o tom, že snad bych vzala bágle a někam utekla, ale ono není v celku kam, takže... Neberte to tak vážně, není to tak, jak si myslíte, není to tak hrozný. Máte sice v hodně věcech pravdu, ale opravdu nepodlehejte skepsi. Ono se s tím něco udělá, nebojte se, ono se to vystříbří. Jo, takže díky moc za zavolání. Dobře, chceš na to reagovat, Veka? Rádia. Nepřečte si volební program a tvrdí něco do rádia, co není pravda. To jsou ti lidé s těmi klapkami, nasazenými, tvrdě. Mají je přilepené sekundovým lepidlem. Nechtějí vidět pravdu. A já snad jim mám ty klapky odtrhávat proti jejich vůli? Ne, to není moje práce. Takže tímto bych to zodpověděl. Já se omlouvám, možná, že došlo k tomu, že jsi nebyl chviličku slyšet VK, takže se omlouvám. Ale v záznamu to bude. No, v záznamu to taky nebude, protože já jsem tady viděl takovou nestandardní operaci a ono se mi to vyplo. Ale ty jsi vlastně moc nemluvil, takže to celkem pohodě. Já vezmu dalšího na telefonu, teda. Takže jste ve vysílání, povídejte. Dobrý večer, u telefonu Milan, slyšíme se? Ano, slyšíme se, teď je na pořádku. Poslouchám tady tu rozpravu a už se volal minule ohledně tady těch politických věcí. Já se divím, že vůbec ztrácíte čas a řešíte nějaké věci, co kdo jaký politik udělal, když předtím pan Veka řekl jejich problémy. A doporučil bych se podívat na videa pana Vaského s Daněm. Podívejte se na jejich YouTube kanál. Jenom chci říct, podívejte se, co opravdu dokázali. I když budete si myslet hned, jak se podíváte, že jsou to dva šašci, ale podívejte se, co dva lidi dokázali vyřešit za určité kauzy, kterým skoro polovina lidí nevěnuje pozornost jenom kvůli tomu, že bohužel pan Vasky je sprostý, ale vidím to už jedině jako reálnou možnost navrhování, kterou navrhuje ohledně prostě sundání politiku. Protože po dobu, co pan Veka vysílá na všech rádiích, tady řešíme opravdu jenom teoretické možnosti, ale ty možnosti jsou prostě v lidech. A jak před chvilkou pan Veka řekl, že jsme opravdu ovčané, nezajímáme se o nic, jenom zvolíme, pak na to kašlem, tak jako volají tu posluchači, furt chceme něco řešit, tak pojďme my občani něco dělat. Právě. Pojďme tady kontrolovat svůj... Ano? Tady jde o to, já to dopovím, protože vím, co chcete říci. Ano. Problém je v tom, že sami posluchači chtí se o tom bavit. Oni nechápou, že to tak je, jak říkáte vy. Sami posluchači to chtí. Takže myslím, že VK reaguje pouze na to, co chtí posluchači. Dobře, ale dívejte, jenom takový návod, když každý z občanů se musí o svoje bydlení zajímat, tu, kde jsme, máme města, můžeme se angažovat do politiky už jenom ve městě, neustále jim prostě ten život znepříjemňovat jakoukoliv činností, že prostě po nich něco budeme chtít. A podívejte se opravdu na ty videa, protože si myslím, že je to jedna z možností, co můžeme dělat. A ne teoretizovat o tom, protože ten prediktor, jak o něm celou dobu mluví, tak on na nás používá zbraně. A my ty zbraně musíme použít taky proti němu. Nemáme žádnou možnost. A nemůžeme čekat, já už jsem tisíckrát dával příklad, a to bych se zeptal pana VK, pak budu poslouchat, když si vezmete, že třeba teď jsme někoho zvolili. Dejme tomu čistě teoreticky, teďka na Ukrajině znova začnou boje. A my teďka budeme s tím nesouhlasit, třeba dám příklad 80% občanů a my budeme čekat další 4 lidi a mezi tím tam budou umírat lidi a jasně, ten prediktor ten děj udělá, on půjde, on bude bojovat a my tu budeme teoretizovat. Jasně, já tomu rozumím, je to hodně a dlouhý. To je přesně otázka, kterou už párkrát ještě jedno jste určitě dostali od jednoho posluchače, co si pamatuju dobře, když k vám přijde, to je zase jenom obrazně migrant, mezi dveře zaklepe a řekne, já tady chci bydlet. A vy uděláte co? Budete se s ním bavit? On má tu výhodu, že prostě jedná. My nejednáme, my jenom teorizujeme a to je všechno. Dobře, fajn. Měla by za nás jednat policie. Tak jo, díky. Já děkuju za... Můžu? Ano, samozřejmě. Pojde. Já jenom na to zareaguju, že...
Samozřejmě, že aktivizace by byla úplně ideální, ale minimálně tohle to není úlohou alternativních médií. Mojí úlohou je informovat lidi a přinášet na povrch a vytahovat na světlo kauzy, které někdy jsou fakt nepříjemné, ale aby to lidé viděli, a to je moje úloha, úloha minimálně pozorovatelky a všech, kteří tvoří náš server. A je to úloha svobodného vysílače přinášet informace, ale to je, my nejsme v pozici konatelů. Jo? My jsme v pozici, jak to takhle měl převést, my jsme v pozici komentátorů, analytiků a pozorovatelů. My nejsme případně nabízitelů. Ano, přesně. No. Nebo nabízitelů. No. Jo, samotná akce, aktivizace člověka musí přejít nebo vyjít z jeho vnitřního probuzení. Ano. Člověk se musí probudit, a nemyslím tedy jako ráno z postele, ale myšlenkově, mentálně probudit se, najednou se mu rozsvítí a zjistí, že to, co se děje, nebo to, jaký život žil, že bylo špatně, najednou to vidí, ano. Rozsvítí se mu. To je to důležité. A my se snažíme lidem ty oči otevírat, aby se lidem v těch hlavách rozsvítilo. Snažíme se to dělat tak, aby se nezděsili, aby jim to neublížilo, protože konfrontovat lidi s příliš silným světlem, které svítí do očí, může člověka zabít. Ano. A já jsem se o tom přesvědčil, když jsem jenom trošku, jenom lehce před volbami kritizoval procesy v SPD. A lidé to nevydýchali. Ano. Lidé začali křičet, že jim šahám na mesiáši. Teď to vidíte. Teď to vidíte, co se děje po volbách. Viděli jste to včera v České televizi. Ale chápete, proto pomalu svítit lidem do očí, ukazovat jim světlo, ukazovat jim prostor, aby v jedné chvíli, v jednom okamžiku, aby došli k prozření a mohli se sami aktivizovat a konat se samopolí, aby mohli zaktivizovat rodinu, své příbuzné a sami se zaktivizovali. Ale to není proces ze dne na den. To není vypínač, že zapneme a už to je. To je běh na dlouhou tratě. Jak já s tebou souhlasím v tomto. Rádio jako takové, aspoň teda svobodný vysílač, má přesně tu funkci. Pouze ty lidi probudit a nechci říct donutit, ale prostě aby začali mít úplně jiné myšlenkové pochody. Nic víc. Jakýkoliv názory a to už si dělejte sami. Jde o to jenom změnit ty myšlenkové pochody. A to je naše práce. To by jsme byli vykladači pravdy. Přesně tak. To my nechceme. Velmi často nás do toho nutí lidé, ale prostě to my nechceme. To my nikdy dělat nebudeme. Tak, máme tu další telefon. Takže jste ve vysílání, povídejte. Posluchač Jaroslav, ještě jednou, já bych chtěl navázat na toho svého předřečníka. Ano, Jaroslave, prosím, jako, prosím rychle. On má jako mnohem má pravdu. Je to zkrátit. A dneska to, o co vlastně jde, že jako prostě pro mnoho lidí je to, chápu jako vaše pohnutky, chápu jako vaše stanoviska, jsou jistě správná. Rozumím i panu VK, obávám se ale, že pro mnohé lidi je to poněkud nekonkrétní a oni právě, protože oni čekají toho mesiáše. A tom jako je problém. A já se chci zeptat jednu věc, protože... O toho tu my nejsme, to je se koukají na mainstream. O toho tu my nejsme. Jasně, souhlasím. Tak když se zeptáte 10 lidí, co nechtějí, tak 9 lidí vám řekne, co chce. Na tom se shodnou. A když se 10 lidí zeptáte, co chtějí, tak se 12 shodnou na tom, co chtějí. A v tom jako vidím hlavní problém. A je otázka jedna, jestli teda v tomto je třeba pan VK schopen aspoň nějakým způsobem pomoci trendově, on to dělá, já neříkám, že to nedělá, ale akorát lidi to zatím jako dostatečně nechápou, trendově, tak, aby se na to dalo navázat a někdo to potom mohl konkretizovat dále. Protože pan VK má samozřejmě jistě velkou sledovanost, má dokonce velkou důvěru lidí, což je v pořádku, jo, ale teď jde akorát o to, aby teda ta důvěra se potom prostě přelila dál i v ty, kteří to řekněme budou schopni konkretizovat. Tak dobře, a já už to musím usilnout, pardon, děkuji. Děkuji, už je dost času na to. Děkuji, tak jo. Fajn, chceš na to odpovědět, nebo? Já dělám... Ne, mám prveka. No. Asi na mě bylo myšleno. Ano, přesně tak. Já bych jako Jaroslave doporučil už vypnout ten telefon, protože to můžu slyšet v rádiu. Ano, díky moc. Pane Tichý, díky.
Tak, povídej, Veka. No, já bych na to jenom reagoval tak, že já dělám, co můžu. Já, kdybych byl v důchodu, tak bych měl daleko víc času, ale lidem můžu pomoci lidem otevřít ty oči, můžu jim pomoci postavit se na ty nohy ve smyslu toho, že začnou chápat půdu, kterou mají pod nohama, začnou chápat vzduch, který dýchají, začnou vnímat různé barvy informačního pole, začnou si skládat souvislosti, to znamená, aby se dokázali orientovat ve zdánlivě nesouvisejících tématech a dokázali je spojovat dohromady a vidět v nich průchod a průnik, nexus, jak to říká pěkně Elon Musk, protože pokud tohleto lidé dokážou, že si dokážou dávat dohromady různé informace, tak se jim obrovsky rozšiřuje obzor a nenechají se podvést. Viděli jste, jakým způsobem já jsem zareagoval, když jsem zjistil, jaké probíhají procesy uvnitř strany pana Okamury, že okamžitě se mi dali dohromady souvislosti s různými lidmi, kteří jsou v té straně, kteří jsou silně proti NATO, které mají původ v ODS okolo pana Bursíka. Najednou bylo jasné, proč nechtějí ve straně lidi, kteří jsou silně odpůrci setrvání v NATO, že v minulosti pořádali demonstrace proti NATO. Najednou to všechno vám začne jakoby určitým způsobem jakoby zapadat do nějaké souvislosti a já když se třeba bavím nebo řeším s pozorovatelkou nebo s administrátorem, když prostě probíráme tyhle věci, tak chápu, že dávání dohromady a určitá fúze těchto informací je strašně důležitá pro pochopení toho, co probíhá. A když pochopíte, co probíhá, tak potom se můžete aktivizovat. A je strašně těžké a bolestivé potom sledovat lidi, když zjistíte, že ve skutečnosti oni zůstali a setrvali na nějaké úrovni, na nějakém levelu znalostí, který je nedostatečný k tomu, aby dokázali dělat kvalifikované rozhodnutí. Ano, souhlasím, naprosto souhlasím, je to přesně tak, jak říkáš. Mám tu další telefon, takže jste ve vysílání, povídejte. Dobrý večer, Jan Jelínek. Slyšíme se? Ano, slyšíme se, jste ve vysílání. Dobrý večer. Já jsem chtěl jenom říct, jo, já vás podporuju a pana VKT sleduju, to je už na svobodném jako rádiu a zde se na svobodném. Děkujeme, ale nějakou otázku nebo něco konkrétního? Jasně, otázka je taková, jako jestli by pan VK nechtěl, jakoby, on informuje teďka, on, já to chápu úplně, ale jestli by on se nechtěl, jakoby, angažovat a vstoupit do té naší, jakoby víte co, situace politické scény a nechtěl by v tomhle tom, jakoby, protože teďka jsme jakoby ztratili toho Okamuru, nebo se nám někam hází úplně jinam. A jestli on by nám nemohl pomoct, jakoby, já to beru jakoby z toho, že jsem jako obyčejný člověk, který jakoby chápe, jako kam ten národ se má vyhnout. Pane Jelínku, vy jste se představili, já vás takhle oslovím, ale to je přesně to, že vy hledáte zase nějakého vůdce, nějakého mesiáše. Přece ne. Tady jde úplně o něco jiného. O to jsme se tady bavili před chviličkou. Jo? Takže, já vím, ale jestli on by nám nemohl. Jakoby, no právě, ne, nemohl. Vy si musíte pomoct sami, Hergo. To přece je jasný. Lidi si musou pomoct sami. Nemůžou odpovědnost házet na někoho druhého pořád, aby ne, to udělal za ně. No tak máme tady určitou formu, řekněme, zastupitelské demokracie. No, kdy člověk, pokud se stotožní s nějakým programem, s nějakým jídelním lístkem, tak předpokládá, že strana ten jídelní lístek bude kuchtit a vařit podle toho, co tam bylo napsáno. Jo? No. Takže to bych zase chápal. Jo, že takhle to lidi vnímají v podstatě. Tak dobře, tak je nějaká otázka konkrétní, nebo můžeme vzít dalšího? No, konkrétně, jestli by takhle, pan VK, jakoby nám, jakoby nás někam směřuje. My ho chápeme, ale jestli by on nechtěl vstoupit, jakoby a nám nechtěl pomoct, jakoby. Před chvilkou říkal, že nejenom pan VK, ale i celý svobodný vysílač směřuje vás k tomu, abyste začali sami uvažovat, sami přemýšlet. To je všechno. Nehledejte vůdce. Sami. Musíme další otázku. Tak, takže děkujem. Necháme pana VK odpovědět, ale vezmeme další telefon. Děkuji moc. Já jenom velice krátce. Já bych to přirovnal k jedné věci a to jsou dotace
ze speciálních programů Organizace spojených národů, která pravidelně se snaží pozvednout země střední rovníkové Afriky. Posílá tam peníze a už skoro 50-60 let a nic se neděje. To je úplně stejný proces, protože lidé si musí nejprve pomoci sami, aby jim bylo pomoženo. Ano. A protože v Africe vidíme, jak to funguje, tak tam to třeba probíhá takovým způsobem, že tam pošlou peníze a pošlou tam peníze způsobem, aby například se za to nakoupili nějaký židle nebo stolečky třeba do místní školy, nebo aby se postavila místní škola a ti lidé se vzdělali a tak dále. A když potom oni jdou po těch stopách těch peněz, tak zjistí, že ty peníze se tam rozkradly a že ty peníze se projedly. Protože ta situace je tam tak nastavená, že tam není žádné centralizované vedení, které by se snažilo tu zemi nějak pozvednout. A tohle to je pouze jakási analogie toho, co se děje i v České republice. Lidé si musí pomoci sami, to znamená proces směrem ze zdola. Vy se musíte především v první fázi, a to, teď odpovídám znova, jak si pomoci, jak vám já mohu pomoci. První fáze je ochrana vnitřního kruhu rodiny, vaší rodiny. Zajímejte se o to, co přináší vaše děti ze školy. Jaké informace přináší ze školy. S kým chodí do školy, jaká jména, příjmení, s kým sedí, inkluze. Jakým způsobem stát přeorganizovává a přeprogramovává vaše děti v přímém přenosu. Ochrana vnitřního kruhu. Druhá ochrana, to je druhý kruh, střední kruh, je ochrana vašeho životního prostoru. Kdo je ve vaší ulici? Přistěhovali se tam migranti? Přistěhovali se tam Romové? Je tam problém? Kdo je na vaší radnici? Znáte ty lidi? Jaké teze prosazují? Jak hlasují? Dívejte se a sledujte ty politiky, jakým způsobem váš druhý kruh ovlivňují. A třetí kruh, aktivizujte se na politické scéně v rámci vlastního národa. Jako to dělám já? Já také působím ve třetím kruhu. Teď momentálně vůči vám, vůči posluchačům. A stejně tak kopíruju i do vlastního života druhý a první kruh. Takže každý člověk se musí aktivizovat sám. My vám můžeme pomoct k této aktivizaci, k tomuto nastartování. Ale tak, jak už jsem říkal, já nemůžu se stát mesiášem, protože zaprvé to není role, kterou bych chtěl dělat, protože mesiášové jsou ti, kteří vedou lidi do zatracení. To který jsou ti Avengers. To jsou ti různí světlonoši, kteří v té tmě, v té neprostupné tmě s tou lampou lákají ty davy k tomu, aby přistoupili a abyste se zřítili do té propasti, u které stojíte a lákáte je. Jsou všichni ti mesiášové falešní proroci. Já nemůžu se stavit do této role. A nechci být v roli politiků, kteří, já nevím, se snaží spasit národ, protože takových lidí, kteří chtěli spasit a spasovat národy, všichni už známe, jak se jmenují a jakým způsobem přivedli země a národy do válek a různých prvních světových, druhých světových a tak dále. Takže rozhodně ne pozice mesiáše, ne pozice spasitele. Pomoci otevřít vám oči, abyste si dokázali sami pomoci. Ano, je tu mnoho dalších telefonů. Já ještě poprosím, aby počkal posluchač. Ono jde o to opravdu, že i kdyby to někdo chtěl udělat tímto způsobem a dostal se do té role toho mesiáše, toho politika, tak s tím stejně nemůže nic udělat. Pozor na to, to je velmi, velmi nebezpečné toto. A máme tu další telefon. Ano, ten tak, politik by skončil třeba jako JFK. Přesně tak, přesně tak. Kdybyste něco chtěl udělat, ano. Můžete povídat. Tak, hezký večer. Je mi ctí takhle na závěr pořadu mít hovor do živého pořadu. Já jsem se chtěl zeptat pana VK ještě, když teda neznáme jeho jméno, jestli by nám mohl sdělit, koho vlastně volil o ty volby, že to už mu nejde o tu rodinu, tak jestli by nám to mohl sdělit, koho preferoval o ty volby. Jestli třeba vůbec volil. Bychom vás, pane posluchači, poprosili, jestli byste nám prozradil vaše celé jméno. Jo, jasně, tak až se představí pan VK, tak já se představím taky, já s tím problém nemám. Jinak ještě poslední věc, ve slušnosti vlastně celý to jeho působení,
působí strašně manipulačně posluchačům, ve prospěch koho si skrytýho v pozadí, zrovna tak, jako je on. Na vás to tak působí, to... na mě třeba ne, když já vlastně především mi zajímají informace a to, co se říká. Nikoliv, ano, ano. Mě nezajímá to, kdo za tím stojí. Já neprezentuji. Já věřte mi, že si vás vážím jako člověka za vaší práci, co děláte pro lidi, ale berte to tak, že ty informace, které jsou tady servírované lidem, jsou třeba ze 70% pravdivý, ale zbytek je manipulační. Co to má společného s jménem? Ať pravým, nebo nepravým, nebo jakýmkoliv. No, tady jde o to, že tahle ta bublina jednou praskne a pan VK se v tichosti zbalí svůj kufříček nebo batužek a bude zase působit někde jinde, protože se bojí tady toho a ví, že k tomu dřív nebo později dojde. Jo? Ale je to stejná osoba, která působila. A jenom jsem o tom chtěl informovat posluchače, a oni to dobře vědějí. Z jeho hlasu je to cítit, že tady manipuluje s lidma. Už jenom to, co ukázal před volbama, já to cítím z vašeho. Malichernost, kvůli tomu, že někoho vyhodil ze strany, to se děje dnes a denně, tak kvůli takovýhle blbosti absolutně ho dehonestoval, aby ovlivnil voliče. Je to tak viditelný, co víc ty posluchači a voliči a lidi tady v té republice chtějí vidět víc, aby tyhle z těch věci si dali dohromady. Jo? Dobře, tady ta bublina s tímhle pánem brzo splaskne. Mm-hmm. Jo? Dobře, děkujeme za anonymní. Mějte se hezky a nashledanou. Těšilo mě, naschle. Za anonymní telefonát. To miluju. Jsem anonymní, ale vy se prozraďte. Ano. Tak, super. Teď tu není další telefon, takže možná, jestli se budeš chtít vyjádřit VK, já nevím. Nemůžu reagovat. Ano, prosím. No tak já nevím, jestli s někým manipuluju, tak já manipuluju psem, máme psa doma, ale cvičím, ale já nevím, že bych někým manipuloval, však lidé se musí dívat na informace, které přijímají například z mainstreamu, tak vidí na mainstreamu informace. A potom jdou na alternativu a vidí tam informace úplně jiné, diametrálně strukturované a s úplně jiným přístupem. A já nemám problém tady vysvětlovat to, co se děje, předkládat lidem moje názory, moje postoje, se kterými vy vůbec nemusíte souhlasit. A pokud někoho moje názory zaujmou, tak já jsem třeba za to rád, nebo vidím, že moje práce má smysl. No a pokud někdo s mojimi názory nesouhlasí, no tak si pustí třeba jiné rádio, nebo si pustí, já nevím, mainstream, nebo nějakou Fiat alternativu a zase poslouchá to, co chce slyšet. Ale já nejsem v roli mesiáše, já nejsem v roli někoho, kdo by se snažil nějaké své ovečky někam manévrovat, někam je dostat, jako kam. Někam dostat manévrovat, jakým způsobem, nebo co bych měl jako tím sledovat. Já se dívám na situaci, kdy mně se dostanou samozřejmě interní informace 3-4 dny před volbami z Vlastenecké fronty z České republiky. Kolega mě kontaktuje a říká, že neuvěříš, co se děje v SPD. Já to jenom zkrátím. Hned jsem dostal seznamy lidí, jména, lidi, co působili ve straně zelených, ve věcích veřejných. Mám kompletní jména, chci to zpracovat, chci pátrat, jaké mají vlastnické propojení na struktury, na zahraniční fondy Madeleine Albrightové, která má napojení dovnitř do SPD. To jsou takové výbušné materiály, ale já chci dát té straně nějakým způsobem manévrovací prostor, aby dokázala něco třeba prosadit, aspoň teda určité migraci, ale to, co provedl pan Fiala včera, to je problém, protože to bourá veškeré iluze o tom, jestli tu stranu lze alespoň akceptovat ve smyslu toho, že dobře existuje a tím to necháme. Pokud někdo má takovýhle postoj, jaký má, to znamená, přestože mají ve svém volebním programu slib toho, že umožní referendum o vystoupení z NATO, a místopředseda SPD řekne v České televizi, že žádné referendum rozhodně strana iniciovat nechce. A kdyby náhodou opravdu vzniklo referendum, takže budou doporučovat, aby lidé hlasovali vystoupení z NATO. Tak to zkrátka něco ukazuje. A ukazuje to, na co jsem varoval 3 dny před volbami ve svém článku. Ukazuje to na to, že tam jsou divní lidé v té straně, že tam probíhají divné procesy, že se zbavují 3 dny, 4 dny před volbami se zbavili člověka,
který je známý tím, že vedl demonstrace proti NATO v roce 2014 v České republice. Takže to najednou všechno zapadá dohromady, proč ho tam nechtěli. No a najednou to všechno jakoby opět začíná do sebe zapadat. Co se děje uvnitř té straně? A já jsem snad ten špatný, že o tom informuji. Já bych to neřešil. Já si myslím, že... Jenom to dokončit v tom smyslu, že mě je úplně jedno, jak na vás působím. Teď mluvím jako ve smyslu k posluchačům nebo k tomu pánovi, co teď volal. Mě to úplně jedno, mě to nezajímá. Mně stačí, když pomůžu některým lidem dívat se nezávisle informacím a nakládat s informacemi tak, aby dokázali si dekodovat to, co se děje a všechny události, které probíhají bez klapek na očích. Pokud to dokážou lidé si ty klapky sundat a podívat se té skutečnosti do tváře, i když bolí ten pohled, i když bolí, strašně to bolí u srdíčka, když zjistíte o straně, kterou podporujete rok a půl. Já jsem podporoval rok a půl tu stranu. A zjistíte, že tam jsou křiví lidé, tak vás to raní. Ale nemůžete se z toho sesypat a nemůžete se postavit do role, že začnete tu pravdu potlačovat, že ji začnete utajovat, že ji začnete odsunovat do pozadí, aby se o ní nepsalo. Ne, to já dělat nebudu. Já neuhnu. A to vzkazuji po tomu pánovi, který teď volal. Můžete si myslet o mě cokoliv, nemusíte mě ani poslouchat, ale já nikdy neuhnu ze svých postojů, ze svých tezí. Na to můžete vzít jet. Já bych ještě doplnil, že lidé reagují velmi výbušně, výbojně, agresivně. I na to pravdu, to je další v podstatě možnost, jak se k tomu postavit, té pravdě, která bolí, tak nejenom tedy, že by se z toho člověk měl sesypat, ale další je výbušná agresivní reakce právě k tomu člověku, který tu informaci publikoval. A to je další nešvar, který se poslední dobou odehrává v alternativě. Bohužel. Známe typické příklady Julian Assange, Edward Snowden, ti všichni tím prochází. Uveřejnili příliš výbušné pravdy. Samozřejmě. Tak jo, tak už to čeká dlouho další posluchač na telefonu. Já ho vemu do vysílání. Hezký večer. Taky hezký večer všem do studia i všem posluchačům. Já mám dotaz na vás, pane Hlávko, a na pana Vítka. Vy jste ty zprávy, co byly včera na 24, viděli kompletně celé? Ano, já jsem si na tu práci a podíval jsem se na to od začátku do konce, kdy tam řešili vnitrostátní záležitosti v rámci menšinové vlády pana Babiše a tak dále. Víte co, já prostě nesleduju mainstream, já jsem se na to podíval až potom, když jsem si dneska přečetl ráno článek na tom na RNetu. A normálně události komentáře nesleduju. Ne, tak jde o něco úplně jiného, prostě tam to je malinko vycucnutý, jo, z toho. On pan Fiala to tam pak později vysvětloval, kdyby pan VK zveřejnil úplně všechno a jen tak mimochodem. Ráno jsem napsal příspěvek na Aeronet, ten byl po minutě vymazán a když jsem napsal mailem dotaz do redakce, co to má znamenat, doteďka mi neodpověděli. Jo? Takže pánové, pozor, kdo tam sedí vedle váma nebo koho máte na Skypeu. Děkuji vám a dobrou noc i všem posluchačům. Naschledanou. Díky. Děkujeme. Chceš něco říci k tomu? No tak na to já můžu reagovat úplně jednoduše, co se týče schvalování příspěvků, to má na starosti administrátor. Já jenom se dívám do logu, co tam z toho vypouští, nebo co zadrží Vanguard, všechny dehonestace a diskreditace. Já to můžu říct úplně otevřeně. Na Aeronetu nebudeme nikdy publikovat dehonestační a diskreditační příspěvky. Mm-hmm. To prostě přes to nejde vlak. Mm-hmm. Musíte se přes to přenést. Get over it. Mm-hmm. Jak řekla Sofie. Dobře. Normálně, dostaňte se přes to, to je váš problém. A pokud co se týče e-mailu, tak já jsem ještě nebyl na e-mailu, takže pokud byl adresován mě, tak já se podívám, když tak na něj odpovím, pokud bude slušně psaný, tak odpovím. Dobře, máme tu další telefon. Vladimíru Vítovou. Hezký večer. Dobrý večer. Já jsem chtěla reagovat, myslím, že jeden z těch posluchačů se ptali právě, jaké možnosti jsou, jak vystoupit z NATO. Tak jednak bych chtěla říct, že lidi opravdu žijou v iluzi, že nás na to ochrání a my jsme na to často upozorňovali, že to tak vůbec není ani v zakládající smlouvě. Tomu tak není, to rozhodně souhlasíme s panem VK a taky v tom smyslu, že alfou a omegou těchto voleb opravdu bylo vystoupení z Evropské unie a z NATO.
protože oba dva ty organizace jsou tak personálně, finančně a jinak provázány, že se vlastně kryjí. Nelze zabránit imigraci, aniž vystoupíme z Evropské unie nebo z NATO. To jsou protimluvy. A pak jsem chtěla říct několik konkrétních věcí, že lidi třeba vůbec neví, že každý den my na to platíme 2 miliony korun. A počítá se do toho nejen jako provoz těch našich vojenských jednotek v zahraničí, ale je to neuvěřitelný finanční atak na nás. A jestliže se hovoří o tom, že bychom ještě měli zvýšit na 2% HDP a nezapočítávají se do toho všechny ty věci, které souvisí s vojenskou oblastí, ale nejsou přímo v ní, tak to prostě pro nás bude likvidační. A já nevím, jestli ty lidi nechtějí znát informace nebo jen chtějí slyšet. Chci, ano, Vladimíro, prosím, je to dlouhé. Jenom chci říct, ano, je to skutečně tak, lidi dokud nepřepnou na to jiné myšlení, nebudou mít nějaký jiný, tak prostě nebudou chtít slyšet to, co nechtějí slyšet. To je úplně jednoduché. Takže nepozastujme se nad tím, to je prostě normální, to je normální. Až přepnou, pak to bude úplně o něčem jiném. Děkuji moc, Vladimíro. Musíme vzít další. Takže my jenom upozorňujeme posluchači, že budeme lehce přetahovat přes 22. hodinu. Ano. Tak můžete ještě chvilku volat. VK, máš ještě čas chvilku. Taky. Já jenom k tomu řeknu jednu věc, že tohleto sebezapření nebo zapírání nebo neochota čelit pravdě nebo jakási kognitivní disonance. To je problém, je to psychologický blok, ale lidé se musí od něho odprostit. A to je právě součást toho procesu otevírání mysli, schopnosti čelit těm nepříjemným faktům. A mnoho lidí to nikdy nezvládne ani do konce života, aby se to naučili. Ale minimálně lidé, kteří dokážou dokážou ovládat tuto vlastnost, tak mají mnohem jednodušší život, mají mnohem jednodušší fungování a rozhodování v životě. Je to výhodná věc, je to dobrá věc, dokážete odhalovat špatné lidi, nesprávné věci, nesprávné informace, vycítíte, když něco je špatného nebo zkaženého. Je to dobrá věc pro život a minimálně otevírání očí lidem, aby dokázali si zpracovat sami bez naší asistence informace v budoucnosti, to je dar, který dáváme lidem, občanům České republiky. A nemluvím jenom o článcích na Aeronetu, ale i na Svobodném vysílači, snaha lidem pomáhat, aby dokázali sami vnímat informace v širších souvislostech. Máme tady totiž dost lidí, kteří jsou ještě zamrzlí v sametu a v podstatě vnímají bipolárně svět. To znamená Sovětský svaz, ještě Ruská federace, nyní Amerika, hodná Amerika, radši se budu, jak je to, mýlit s Amerikou, než mít pravdu s Ruskem a tak dále. Ano. To znamená, že přesně tohle je ten styl toho blahoslavení chudí duchem, že v podstatě je dobré být v těch zajetých kolejích a nepřemýšlet v podstatě multipolaritě světa, ten svět se vyvíjí, má nějakou gradaci, dynamiku a tak dále. A pokud to člověk skutečně nezačne vnímat v tom širším prostoru, geopolitickém kontextu, tak je to pořád v podstatě to samé. Nedostane se ani o krok dál, točí se v kruhu. Ano. Máme další telefon. Hezký večer, kdo pak nám volá? Dobrý den, tady Petr z Podorlická. Já bych chtěl ještě slyšet odpověď na otázku, koho pan Veka volil, když teda ne SPD, která z těch stran, která tam je, říkal, že jeho hlas nepropad, mu připadala lepší. Takže chtěl bych jenom odpovědět na tuto otázku s vysvětlením teda. No jasně, jasně. Já jsem, můžu na to odpovědět, ano, určitě. Že už to není jako tajemství, ale já vzhledem k tomu, že jediný pronárodní program u strany, která opravdu šla do parlamentu a měla šanci se dostat a strana, která prosazuje pro národní program, byla KSČM, takže tuto stranu jsem volil a volil jsem ji poprvé v životě. Přiznávám, poprvé v životě, protože jiná volba mi nezbyla. Já jsem chtěl volit SPD. Potom ovšem, co jsem se dozvěděl, co tam probíhá, tak jsem volil KSČM. A není to volba ze smyslu, že tohleto je moje volba. Bohužel byla to volba jakoby z nouze, protože jsem chtěl, aby byla zastoupena strana, která bude prosazovat pro národní teze. A velice mě sympaticky překvapilo, jakým způsobem pan Skála
se postavil ve věci Litia při mimořádné schůzi poslanecké sněmovny, tu kauzu pomohl dostat na povrch. Použil i náš článek, můj článek použil k tomu. Takže tím si získal sympatie a v okamžiku, kdy to takhle nastalo, tak jsem použil listek KSČM. Takže no, moc jim to nepomohlo, ztratili hodně hlasů a bohužel ztratili, víme to, že ztratili kvůli Andreji Babišovi, protože mnoho voličů KSČM volilo Andreje Babiše a mnoho voličů ČSSD volilo Andreje Babiše. Ano, přesně tak. Ten pan Skála skutečně se jeví jako velmi, velmi schopný politik. Opravdu dobrý s dobrými názory. Máte pravdu. Já mám historik. On je i historik v podstatě. Ano, přesně tak. Zná ty informace. No, plně nahradí, myslím, Razdorfa a možná, že ještě víc. Ten byl taky dobrý v těchto věcech. Já vezmu další telefon. Takže jste ve vysílání. Hezký večer. Večer, tady Luboš z Blanska, já zdravím pana Véka a strašně moc si ho vážím za to, co dělá. Zdravím také pana Vítka a pane Hlávka vás také. Díky, a jsme uzdravení všichni. Ano. Já jenom ve stručnosti byl jsem rok a půl v Úsvitu, který se pak zhroutil, pak jsem byl pozván na schůzi SPD tady v Blansku a tady dělá lídra nějaký pan doktor Hrčin, vzdělanější Okamurec, který sice na první schůzi jsem jakoby přišel, na druhou schůzi už mě nepozvali a ať jsem si dal přihlášku, tak mě prostě nepřijal. Jo, já bych do toho vstoupil, prosím. To jsou takové osobní záležitosti, fakt nikdo nemůže vědět, jak to je. Netahejme to sem, prosím. Ať to je, jak chce. To opravdu nemůže tady nikdo vyřešit, to může dělat jenom nějaký zlé. Já jsem chtěl mluvit s panem Okamurou na Svobodném rádiu a vždycky to dopadlo tak, že prostě všecko je naprosto v pořádku, jo, a tím, že mě nevzali, ať jsem teda jako skutečně tady chodil do zastupitelstva, tak prostě... Ano, ale prosím nějaký dotaz. Pan VK o tom myslí. To všechno, hezký večer a naschledanou. Naschledanou. Tak. No, já nemůžu komentovat vnitřní procesy v SPD, ani bych nechtěl to nějak probírat, protože takovéhle prádlo se má vždycky prát vnitř, nebo uvnitř, nebo ne na veřejnosti. Každá strana si to musí sama vyřídit nějak se sebou. Víte, však my jsme o tom taky uveřejnili článek, zkušenost jednoho z našich čtenářů, který chtěl na začátku června, když jsem napsal první článek o litiu, první článek byl v červnu, tak jeden z našich čtenářů chtěl kontaktovat Tomia Okamuru, aby mu odpověděl na jednu jednoduchou otázku, jak se staví ke kauze litium, plus k tomu přidal příslib na zaslání daru ve výši, myslím, 15 000 korun. A nakonec dostal jenom odpověď jednou větou, děkujeme za váš příspěvek, podpis a v příloze darovací formulář. A tohleto je selhání manažerské, PR, selhání v každé politické straně. A už to samo ukazuje na to, že třeba PR systém tam není úplně nastavený tak, aby neztráceli své voliče. A bohužel ty informace, které potom přicházely a už před volbami přicházely, tak ukazují na to, že na kandidátky se dostávali zvláštní lidé na čelní místa, velmi zvláštní, já říkám divní lidé, zatímco jiní lidé byli odsunováni, zatímco jiní lidé byli dokonce vyhozeni před volbami, takže pokud nějaké takové procesy probíhají v jakékoliv straně, teď říkám v jakékoliv straně, tak jsou velmi špatným signálem, že se tam něco děje a to, co se tam děje, není dobré. Když teď vidíme po volbách, jak se určité alternativní strany vybarvují v různých českých televizích, v různých rozhovorech vzhledem k NATO, tak najednou zjišťujeme, že to podezření, že tam něco není v pořádku, se potvrzuje. Bohužel. Jsou vždycky ty signály. Takže já se k tomu nechci vyjadřovat. A pokud někdo má nějaké negativní zkušenosti, může se s tím podělit, může nám napsat do redakce své zkušenosti. Uvidíme, jestli těch lidí bude víc, jestli tam je nějaký vzorec v tom chování nebo v tom odmítání ano, těch lidí. Ano, ano, jestli to není jenom jednotlivá záležitost. To je otázka dalšího nějakého zkoumání, jestli tam je nějaké žurnalistické činnosti. Investigativní. Dobře, další telefon je tady. Tak
Já teď jsem to asi udělal špatně. Halo, slyšíme se? Můžete ve vysílání. Ano, slyšíme se. Ano, u telefonu je Petr Luft. Ano. Zdravím vás všechny. Chtěl bych ocenit jako všichni ostatní vaši významnou práci, ale mám trošku jeden takovou obavu. Vy, pane VK, opravdu si myslíte, že ty vaše znalosti, včetně působení té SPD, kterou jsem teda volil, to musím říct, tak za celou tu dobu jste nezjistil alarmující skutečnosti, které jste dávno před volbama mohl prezentovat. Vy jste ale ho podporoval, dokonce říkáte, že jste nahnal i mě, teda včetně, mě teda ne, já se nenechám nikým ovlivnit, já pouze čerpám z toho, co získám za informace, včetně vašich, a dokážu se sám rozhodnout, mě nikdo nezmanipuluje. Ale to, že jste 3 dny před volbama spustil docela drsnou kampaň. A teď to pane jenom Luft, já vás musím přerušit nikoliv. Ne, to je pořád, pane Luft, to je pořád dokola. Teď už se to tady vysvětlilo 1000krát. Počkejte, to chcete pochopit, dokola, to nebo to ne. To není tak pořád dokola, to není pořád. Nechte mě, vy máte takovou vlastnost, nevím, jestli špatnou, ale rád skáčete lidem do řeči. No protože já to nechci se tady o tom bavit. Už teď už je to vysvětleno 1000krát. Proč to všichni pořád chtějí? Počkejte, já se nechám vás. Pro mě je to uzavřená kauza. Tam jste pana VK, protože si ocením a mám ho zarovnit. Tak prosím, člověka, tak rychle otázku, přímo jasnou. Otázku, takže to je moje otázka. Jinak samozřejmě vás budu dál podporovat, poslouchat. Nic nemám, nemám problém v tom. Takže já jsem se jenom chtěl zeptat, jestli to není trošku divný, že až těsně před volbama se tuhleto tvrdě, jak si začalo prezentovat. To je všechno. Mějte se hezky, já budu poslouchat. Na shledanou. Tak odpověste. Já děkuji za dotaz. Já na to odpovím, jak na to reaguju neustále pořád dokola. Ano, je to divné. Já s tím souhlasím. Je to divné. Je naprosto divné, že 4 dny před volbami SPD vyhodila ze své strany člověka, který je významnou figurou na české vlastenecké scéně, který organizoval demonstrace proti NATO. A je divné, že 12 dní po volbách místopředseda SPD se odkope na české televizi kvůli NATO. Pokud v tom nevidíte linku, souvislost, máte na očích klapky. Musíte si je sundat, pane Lufte. Musíte čelit realitě. Volil jste špatně. Volil jste zrádce. SPD. Takže to je realita. A já pouze odkrývám informace, které nejsou příjemné. Pro voliče SPD rozhodně ne. Já kdybych volil SPD a tohle to jsem slyšel včera na televizi, co říká pan Fiala, tak bych si asi podřezal žíly. Za to by mě musela upadnout ruka, že jsem jim hodil hlas té straně. Já říkám, zaplať pánbu, že jsem volil KSČM. Pane Bože, já kdybych volil SPD, musela by mi ruka upadnout a musel bych se omlouvat všem čtenářům, že jsem je nasunul do nějaké strany, že jsem jim vyjádřil podporu. Já jsem napsal obrovský článek, 4000 slov, více, asi 4300 slov jsem napsal podporovací článek pro SPD, chtěl jsem ho publikovat, ale naštěstí ne, protože se ukázalo, že by to byla podpora zmy a hadům. Takže uvidíme, jak se to všechno vypaví. Tím v podstatě, že se tady jednalo o ojedinělý výrok jednoho člověka, nemůžeme to projítat na všechny zase, jo, na všechny SPďáky. No to tady samozřejmě, ale já chci říct jednu věc. Opět, SPD není podnikatelská strana. SPD má své vedení a jestliže druhý muž v té straně místopředseda řekne to, co řekl na české televizi, tak to někomu musí otevřít oči. Znamená to, že tlumočí politiku celé politické partaje. Že tlumočí politiku všech 17 nebo 13 tisíc členských nebo členů SPD. To je hotové. Jo? Takhle se na to musíte dívat. Takže pokud někdo zkrátka volil SPD a předpokládal, že SPD bude garantovat referendum o NATO, že bude podporovat právo občanů
na referendum o vystoupení z NATO, jak mají mimochodem dodnes napsané ve volebním programu na webových stránkách, tak když zjistil a slyšel včera místopředsedu strany, co říká, no tak někomu zkrátka se otevře kudla v kapse a začne si uvědomovat, že zase někomu naletěl. Tak zkrátka alternativa teď bude mít těžký, alternativa teď bude mít těžké období, aby dokázala lidi dál motivovat, třeba angažovat se v politice nebo věřit určitým politickým procesům, bude mít těžké období. Ano, já bych vzal dalšího posluchače, takže jste ve vysílání, povídejte. Zdravím, pánové. Pane VK, já bych se chtěl zeptat, jakému množství lidí myslíte, že jste třeba do příštích voleb v rámci těch 4-5 let schopen tady tou vší prací, co děláte, otevřít oči, aby prostě viděli ten svět takový, jaký je, aspoň to nejvíc, a kde je ta kritická hranice prostě i z probuzených lidí, kteří by potom mohli začít tu republiku směřovat tím správným směrem, nebo tím směrem, o kterým tady se bavíme, že byl správný ten pronárodní směr. Děkujeme. Děkujeme. Díky. Mějte se pěkně, naschle. Hezký večer, naschle. Tak, VK. Aby se dali prosazovat některé změny, systémové změny, tak je třeba, aby strana, která bude prosazovat tyto systémové změny, aby získala aspoň minimálně takových 17-18% při volbách do poslanecké sněmovny a skončila nejhůře na druhém místě. V takovém případě ta strana nebude ostrakizovaná, respektive vítěz voleb se nebude moci bez ní obejít. Za určité konstelace samozřejmě ano, ale to znamená, že cílem je udělat a vyrobit někde nějakou stranu, která zaprvé bude naplněna lidmi, kteří budou prosazovat nejenom některé alternativní teze, ale veškeré hlavní klíčové alternativní teze na prvním místě s vystoupením nebo s referendem o vystoupení ze Severoatlantické aliance, s referendem o vystoupení z Evropské unie, a s dalšími důležitými cíly, které takové uskupení by mělo prezentovat a mělo by oslovit voliče. Minimálně onu alternativu, která dneska podle posledních průzkumů, on ten průzkum už je starý asi 3/4 roku, ale podle toho průzkumu, myslím, z TEMu, takzvaně čte alternativu v České republice nějakých 25% lidí. 25% lidí čerpá informace primárně z alternativy. A to je dostatečně široké množství lidí na to, aby udělali ve volbách i 20 nebo 22%. Problém je v tom, že alternativa politická, myslím, je rozštěpená. Je mnoho subjektů. A ty subjekty se rozmělňují a nakonec třeba z těch subjektů nebo z toho potenciálu nějakých 25% se dostane do té sněmovny jenom jeden subjekt, který získá 10%. A přitom je to úspěch, ano, je to úspěch, ale kdyby to byla společná kandidátka, tak ten subjekt, společný subjekt bude mít 23, 24, 25%. Úplně bez problému. A bude atakovat vítěze voleb velmi těsně. A bude pravidelně bude porážet systémové strany. Takže o to já se snažím. Ano. Chápete? A ve chvíli, když zjistíte před volbami, že strana se najednou zbavuje lidí, kteří jsou proti NATO, lidi, kteří fungují na vlastenecké frontě, a najednou se jich strana zbavuje, a když zjistíte, že na kandidátkách se objevují divní lidé, lidé napojení na pana Bursíka, na paní Šabatovou, lidé napojení na různé fondy paní Madeleine Albright, zjistíte tyto informace, tak najednou prostě začnete ztrácet důvěru v daný politický subjekt. A nedošlo by k tomu, kdyby se jednalo o velký subjekt, kde by lidé byli pečlivě vybráni. Pečlivě vybírání jako osobnosti, jako konkrétní lidé, kdy ta kandidátka od zhora dolů by byla pečlivě vybrána. To znamená samými lidmi, kteří mají za sebou tvrdý pronárodní kredit. Jenže ochota k vytvoření takového svazku, myslím si, že jeden pokus vznikl, to je, myslím, České republice Aliance národních sil, ale ten pokus stále běží, ale
nemá zatím velkou podporu, pokud teda já vím. A je to škoda, ale zkrátka všechno se to jakoby koordinuje okolo lidí, kteří nejprve musí postavit velmi silnou kandidátku, která bude opravdu charakterově naprosto neprůstřelná. Kde nebudou různí podnikatelé, různí ex-podnikatelé, různí ex-neziskovkáři, různí ex-provozovatelé půjčkových společností. Zkrátka to je... To nejsou ani politici, to je někdo, kdo by vůbec neměl na kandidáce alternativní strany ani vůbec nikdy figurovat. To je něco neskutečného, ale ano, cílem je zhruba těch, mluvíme někde okolo 20%, 22%, 23%, nejhůř 18%. Tam někde prostě získat takový subjekt nebo dostat do sněmovny takový subjekt, který by byl partnerem a který by mohl velmi důsledně rozhodovat o vedení nebo o fungování koaliční vlády s druhým partnerem. Chtěl jsem volat velmi důsledně. No, ale víte, jak to je, že sjednocování alternativy, politické alternativy je nadlidský úkol v České republice. On je to nadlidský úkol i tady v Německu. Já a FD se chtěla slučovat a nevyšlo to. Chtěli tam dělat akce, různé akce a projekty s Pegidou. Je to jednoduchý. Je to jednoduchý. Takže není jednoduché prostě dát alternativu dohromady politickou. No, protože alternativy si příliš přemýšlí, si myslím taky, což čím se liším od toho mainstreamu, že my v podstatě, ano, máme na věci určitý názor, ale dokážeme ty informace v podstatě více převracet, více zkoumat, analyzovat a tak dále, právě protože jsme ta alternativa, že jo? Takže to spojení je ještě fragmentovitější než celou toho mainstreamu. Je to na dlouhý povídání toto, ale no. Je to celkem logický, že to tak je, ano. Takže mám další telefon. Ano. Hezký večer, tak jste ve vysílání, konečně povídejte. Dobrý večer, jmenuji se Ivo, jsem z Opavy. Ano. Dobrý večer. Především bych chtěl poděkovat panu VK za práci, kterou pro nás dělá, informace, které nám zprostředkovává. A je mi líto na smutno z toho, když slyším ty některé ohlasy. Já bych taky poprosil, aby to bylo vyvážené jakési. To je v pořádku, nicméně máte nějakou otázku nebo nějaký návrh, postřeh? Já jsem na tu dnešní informaci o panu Fialovi reagoval tím, že jsem psal panu Okamurovi s tím, že můj hlas už také neuvidí. A stejně tak minimálně 10 dalších rodinných příslušníků a kamarádů, které jsem přesvědčil a které jsem naučil hledat informace na alternativě. Teď už je to jedno, už je po volbách. Chtěl jsem se pana VK zeptat, odkud bere sílu, odkud bere energii, prostě prokousávat se tady těmihle dotazy některých tazatelů a vydržet nám prostě dále tyhle ty informace poskytovat. Děkujeme. Děkuji za dotaz. Hezký večer. Děkuji. No, kde beru sílu, to já bych taky rád viděl, kde ji beru. No, samozřejmě rodina, no. Rodina, to je základ úplně všeho, tak když máte rodinu, tak asi jde všechno daleko líp. A pokud vidíte a díváte se, jak systém oné světové globalizace útočí mnoha způsoby z mnoha směrů právě na fungování, můžete říkat, tradiční rodiny, tak přece všem musí být jasné, o co se jedná. Jedná se o likvidaci celé takzvané západní rasy nebo západní civilizace. Likvidace. A právě lidé, aby se mohli bránit, tak to není tak, jako že přijde nějaký mesiáš a zavalí do zbraně a půjdeme, vezměme vidle a půjdeme řešit situaci. Ale ne, lidé si musí pomoci sami, musí chápat a vidět, co se okolo nich děje, musí se zajímat o svůj vlastní prostor, životní prostor. A pokud tohle to dokážou udělat a pokud dokážou si chránit vlastní životní prostředí nebo to okolí, které je okolo vás, a toto dokáže více lidí, tak najednou máte vyřešený problém. Protože do vaší blízkosti už nikomu se nepodaří nasunout jiné procesy. Ani migranty,
ani nikoho jiného, protože všichni okolo budou proti. Budou držet v tom klasickém svatoplukově svazku těch prutů svázaných, budou držet pospolu a nikdo je nebude moci zlomit. To je důležité. A tohleto se snažím já prosazovat formou informování, formou investigativních článků, otevírání vlastně obzoru, informačních obzorů. To je důležité. Takže opět, nehledat mesiáše, ale snažit se o vybudování o něch pevných svazků, které nikdo zvenčí nebude moci rozbít, rozlomit, ohýbat přes koleno, protože ten svazek bude pevný. To je ten základ, o který se snažíme. A to je, tím myslím, ten velký rozdíl, který, o kterém mluvíš tady, nebo než, jak jsi mluvil na minulém rádiu, je to úplně o něčem jiném, já to tak vnímám, ale teď bude velký nápor a velký, jak si lidi budou tě osočovat prostě, protože si najednou mluvíš trochu jinak, úplně v jiném duchu. Na Svobodném vysílači. Takže teď budeš mít problém. No tak já bych k tomu řekl jednu důležitou věc. Jako máme my stejně, jako máme my. Jinak, ale já doplňuji informace tak, jak je mi umožněno. Asi ten, kdo mě poslouchá delší dobu, nebo moje pořady, tak ví, že určité informace jaksi nebyly úplně, řekněme, vítány na minulém rádiu, nebo na předchozím rádiu. A to je to, co říkám, že mluvíš důvod. Jinak, ano, já že mluvíš svobodně. Měl důvod mluvit o některých věcech, které třeba tam nebyly vítány. Jako ano, takhle, tak. Já bych si nedovolil mluvit na kterémkoliv rádiu o něčem, když provozovatel nebo provozovateli by se to nelíbilo, jo, to nejsem člověk, který by prosazoval. S tím tady není problém. S tím tady není problém. To je. Ano, s tím tady není problém a proto budeš ještě nějakou dobu napadán samozřejmě těma ortodoxníma příznivcema toho, těch různých mesiášů a těch různých, jak jsme o tom bavili. Takže tady uslyšíte něco jiného. Prostě když se dá jiný prostředí, když se nastaví jiný prostředí, tak i ten člověk je schopný mluvit trošičku jinak. Takže prosím, vydržte chvilku, vy, kteří napadáte pana VK za různé věci. Ono to může být úplně jinak. Takže máme tu další telefon. Hezký večer, jste ve vysílání. Hezký večer, zdravím vás, pánové. Hezký večer. Mám dotaz na pana VK. Řekl jasně posluchačům, co by si provedl, kdyby volil SPD a dozvěděl se na toho Fialu, co by si udělal. Já se chci zeptat, jestli není na pořadu dne tu břitvu vzít do rukou z jeho strany, když KSČM nemá vůbec ve volebním programu opuštění Evropské unie. Budu poslouchat, děkuji. To je zajímavý postřeh, ano. To je. Mě to taky napadlo v tu chvíli, když to říkal. Já děkuju. Ano. Já děkuju za postřeh, já děkuju za dotaz, ano, samozřejmě. No, já to samozřejmě vím, ale já jsem říkal, KSČM byla druhá volba, jakoby, můžete říct, varianta nejmenšího zla, asi tak, protože jsem nepočítal, že budu volit takhle, ale nikdo jiný mi nezbyl. A znovu musím zopakovat to, co jsem říkal na začátku tohoto pořadu. Pro mě priorita je vystoupení z NATO. A to je v seznamu, nebo to má KSČM v programu. Takže proto, z tohoto důvodu, to je pro mě priorita. Ano, to je pro mě priorita. Hned zatím je vystoupení z Evropské unie. Samozřejmě. Ale pokud máte na výběr jenom jednu stranu, no tak volíte to nejmenší zlo, nebo volíte druhou náhradní možnost alternativu, takže KSČM, ruka by mi musela upadnout, kdybych volil, já nevím, nebo někdo mi řekl, ale hoď to Mirdovi, jo, Kalouskovi, nebo hoď to ODSC, nebo takhle. Ale byli tam třeba takový rozumní, kteří měli volební potenciál až 12%. Tam nebyl pravý volební potenciál, nikoliv samozřejmě v průzkumech se ukazovalo tak 1,5-2% maximálně, ale to tam byli, a tam je to naprosto jasný. Tvrdý výstup bez referenda, takhle. Okamžitě z NATO i z Evropské unie. Jasně, já jsem říkal jasně a jsem to několikrát tlumočil, že já nechci, aby mi propadl volební hlas, to je asi to zásadní. A my máme v redakci kontakty na, no už teď můžu říct, už na 3 průzkumové agentury v České republice.
ty velké. Takže víme, co se tam děje, nebo víme, jaké mají data, empirická data, která jsou neprefabrikovaná, ta pravá. Ta. A viděli jsme, kdo se dostane do sněmovny, jak kdo se nedostane. Takže bylo by těžké jako volit někoho. A já jsem právě nechtěl se stavět do té role, že bych řekl, nebo že bych abstrahoval od nějaké strany a říkal, hele, volte tady toho, nebo nevolte tady to takhle, že bych někoho poškozoval, nebo naopak chtěl, aby někdo někoho volil. Já jsem řekl, že jasně jsem se postavil za to, lidé ať hlasují tak, jak to cítí, pokud mají důvěru, to jsem napsal ten článek před volbama, ať hlasují podle svého svědomí, podle svého srdce. Já jsem tak učinil a říkám zaplať pánbu, protože vidím, že když to srdce mi říkalo, ty informace, které máš, nebere na lehkou váhu, jsou skutečně validní, jak říkají operativci v Americe, high confidence, máme vysokou důvěru, že ta data jsou skutečně pravá, tak v nějaké chvíli zkrátka si řeknete, no je třeba volit teda někoho, aby hlas nepropadl. No a kdyby tam nebyla KSČM, tak bych zkrátka musel potom volit někoho, kdo by byl, o kom bych věděl, že se nedostane do parlamentu. Zkrátka bych to dal někomu. Nebylo by to tak, že by nešel k volbám, to je to ne, ale dal bych to někomu, kdo by měl jakoby nejblíž k té 5% hranice. Asi tady tím způsobem, ale já myslím, že je důležitý, aby lidé si, aby viděli na výsledku těchto voleb v České republice, že je třeba se zajímat o ty lidi. O ty konkrétní lidi, kteří tam jsou. A opět mesiášové. Všichni, když se řekl SPD, viděli Tomio Okamuru. O Tomiovi vědí všichni všechno. Dokonce zpětně do jeho minulosti byl o tom film nebo dokument České televize. Takže jeho životní příběh, o něm vědí úplně všechno. Já říkám, to je skvělý. Ale co vědí o těch dalších politicích na čelech kandidátek? Co vědí o lidech předsednictvu? Co vědí o podnikateli panu Fialovi, napojeném na ODS? Co vědí o jeho vazbách na pana Rittiga, co vidí o vazbách na lidi, no a já připravuju článek, ale nebudu odhalovat, ale zkrátka, co vědí o těchto lidech? O těchto lobbystech a napojení na ODSku a tak dále, co o nich vědí? Zkrátka nic, vůbec. Když to zkrátíme, je to jedna banda, to je všechno. Já si myslím, že víc o tom není třeba. To, ano, ale já nechci třeba tady ty expresivní výrazy používat, ale říct. To je to na místě. Když někoho volí, nemají se dívat jenom na toho mesiáše, který je někde prostě postavený nejvýš, ale musí se v rámci té pyramidy dívat na ty dva stupně pod ním a na ty další 4 stupně a 5 stupňů. Bohužel, se pod ním tak to není. Dívat se, z čeho je ta strana tvořená. Mnoho lidí na to nemá čas, mnoho lidí, i kdyby na to čas měli, tak je to nezajímá. Mají jenom tu figuru a mají mesiáše a to jim bohužel stačí. A pokud takhle budou pokračovat ve volbách, není záchrany národa. Není. Politické není. Ano, díky moc za odpověď. Já jenom ještě dodám, pořád mi tady někdo volá na mé osobní číslo. Já vás ještě jednou chci požádat, když chcete zavolat do vysílání, volejte 608 12 14 19, ano? Děkuji. Tak a máme tu dalšího na telefonu, takže hezký večer. Jo, ještě dodám, prosím, než začnete mluvit, my ten pořad protahujeme a budeme teda ho mít asi až do 11 hodin, ještě 4 hodinky. Ano, takže, do 30. Takže děkujeme a jste ve vysílání, povídejte. Dobrý večer, zdravím všechny, u telefonu Michal. V podstatě bych chtěl gratulovat panu VK k výběru KSČM, protože já už asi 10 let kolem sebe šířím názor, zvláště mezi antikomunisty, že oni sami je budou brzy volit zpátky. Ale ti převlečení v těch ostatních politických stranách. Oni volí pořád v těch ostatních stranách, že jo? Takže to je to jsme si nerozuměli. Ono, ten vývoj tohohle šíleného liberalismu a jakési nějaké chazarské fašisticko-bankovní společnosti prostě vygeneruje to, co se stalo někdy kolem války, jo? Že vlastně ten fašismus vygeneroval zase tu volbu těch komunistů, přestože jinak nějaký racionální důvod tehdy nebyl. Že prostě ty důvody, zbavili jsme se komunistů, jak to říkal když si Lukáš Vaculík, ale důvody k tomu, proč je lidi volili, jsou tady pořád vlastně. Ale nic nechci od toho odbíhat.
v podstatě jsem volil podobně, to si taky přiznám, to SPD, a bylo to, ta moje úvaha byla přesně stejná, jak říkal pan VK s těma komunistama, jenom já jsem uvažoval, takže ti komunisti se tam dostanou, oni ještě ten svůj elektorát mají vždycky nějaký, takže těch 5% by určitě přešli, tak jsem to tam hodil SPDčku, ať se nám chlapci pěkně ukážou, že jo. Mm-hmm. Aby teda nějaká ta alternativa prostě tím tradičním stranám já zase v rámci korekce, abych skákal všem do řeči, protože jinak mi nadávají, že skáku jenom někomu, tak prosím nějakou otázku. Jo. Já bych měl spíš takový podnět možná do budoucna. Je opravdu cítit, to vám zase může potvrdit strany posluchače, že se ta atmosféra vlastně projevu pana Veka určitě změnila po tom, co odešel z toho minulého rozhlasu. Protože tam vy jednak jste lépe připraveni redaktoři, si myslím, a řekl bych, že mě působí takový svobodnější informačně teď. Určitě, je v jiném prostředí, ano, přesně tak. Je to prostředí prostě volnější, jo, takže to je tam cítit, to vám potvrzuji. No, ale čemu se chci dostat? Já třeba jsem spokojen s tím, jak dopadly volby, protože vemte si, že teď firma Anofert... Já bych zase poprosil, prosím, není moc času nějakou tu otázku. Už se k tomu dostávám. 3-4 věty a jsem tam. Tak super. Jo, že vlastně se nám tam všichni tak nějak dostali, no a teď se můžou ukázat a těžko se budou na něco vymlouvat, těžko se budou uzavírat koalice, takže ti vnímavnější lidi teďka mají výbornou šanci to sledovat. Jo, to si myslím, že je na tom právě dobrý a že se to málo říká, že pořád jenom brečíme, že to dopadlo blbě. Ale není to zase tak úplně blbý. Tenhle aspekt bych tam viděl jako kladný. A měl bych teda na pana VK, když chcete po mně, nebude to úplně otázka, ono je to spíš na všechny tři z vás, že si by se zauvažovali fakt spíš ke konkrétním nějakým věcem, možná třeba v té komunální politice, kam ten člověk, nebo my prostě lidi dosáhneme, protože my jednou za 4 roky to někde hodíme tam jako do parlamentu, ale ten dennodenní život a ten dennodenní tlak na ty politiky se odehrává na té úrovni třeba města, okresu, kraje, ne výše, tam ten člověk nedosáhne. Jestli třeba i informačně, i prostě stylem jakoby těch vašich apelů, pokud je používáte, byste to v těch dalších pořadech nemohli tlačit tímhle směrem, protože to je pro ty lidi blízko dosažitelné a no jo, většina ale lidí nejsme, potřebuje poradit. My nejsme regionální rádio, ale naštěstí celosvětové, takže no to zase není tak moc aktuální, takové ty regionální problémy. Teď se ale vymlouváte, protože problém je v tom, aby jsme se zachránili. Podívejte, do těchto voleb všichni ze zhora drželi jakýsi klid. Po těchto volbách se nelegální migrace, ekonomický prusery, vojenský základny na to, útoky na Rusko, no to útoky na náš národ, likvidace, to se teď rozběhne tak, že hloupé české ovce, které volili tak, jak volili, se nebudou stačit ani dívat. Jo? Takže, to se vědělo i předtím. Ano, a v téhle chvíli už se nemůžeme vymlouvat. Prostě chtělo by to lidem více trošku poradit nebo motivovat i v tom, co mohou dělat v těch svých domovech, ne tak jenom obecně. Jo? Třeba vytáhat občas nějaké příklady, kdy se to povedlo, kdy třeba podle 106. zákona se dostala informace, kdy se nějaký korupci třeba zachránil nějaký strom. Já to musím už zkrátit. Jo? Je to v tom změně toho myšlení. To je... Opravdu, když začnou měnit své myšlení, tak můžou i na těch regionálních úrovních, ale to je opravdu na každém extra. My nemůžeme někomu říkat, co má dělat. Jo? Já bych chtěl poprosit teda, aby mohl další posluchač už na telefon. Pokud možná se k tomuhle, co jsem navrhl, vyjádří pan VK, protože vy jste to zjevně nepochopil. Děkuji. Dobře, fajn, díky, naschle. Tak, já jsem to nepochopil. Tak prosím. Já vím, mluví se stále o konkrétních případech a já stále opakuji, že ty konkrétní případy vychází ze schopnosti, jak dokážete zmanažovat. Management o něch tří kruhů, znamená kruh rodiny, kruh vašeho prostředí, okolního prostředí a kruh národa. Jakým způsobem dokážete provádět interakce v rámci těchto tří kruhů? To znamená ochrany a obrany svých zájmů. Zevnitř směrem ven. A to vyžaduje právě změnu toho myšlení. Protože lidi, znovu zopakuji, pokud lidé nechtějí, aby jim bylo pomoženo, nemůžeme je násilím, nebo nemůžeme jim násilím pomáhat. Pokud lidé nechtějí vidět pravdu, chtějí ji upozorňovat, nebo oni nechtějí mluvit, nebo chtějí omlouvat nějaké kroky, které jsou v kontradikci k tomu, co považujeme za
schopnost čelit realitě, to znamená tomu, co se skutečně děje, no tak potom nemůžeme nikomu pomáhat. A ani já nemůžu nikomu pomoct. Ani my. Pomoc můžeme pouze lidem, kteří chtějí, aby jim bylo pomoženo. Ano. A já vím, že pro mnoho lidí tohle je fráze nic neříkající, ale já pomáhám lidem tím, že když napíšu článek, tak jim otevřu určitý obzor. Otevírám jim obzory a buď se jedná o články, které jsou, řekněme, investigativního charakteru, nebo jsou to informační články z politiky, ze Spojených států nebo z Evropy, a nebo je to otázka takzvaného syndikátu, který bude velmi důležitý v následujících měsících, následujících letech. Pomalu budu uveřejňovat další a další odkazy. Mám připravený další článek na pondělí. Velký článek. Umělá inteligence, druhá kapitola syndikátu. Takže tohleto já můžu udělat pro lidi. Můžu jim otevřít nějaké obzory, aby viděli souvislosti otevírání takzvaných průsečíků nebo průniků tam, kde se nacházejí určité konkrétní mocenské body dnešního světa, kde lidé můžou působit. A hlavním nebo tím nejbližším mocenským bodem, který se dneska nachází ve vaší těsné blízkosti, je vaše školství. Mm-hmm. Tam, kam posíláte vaše děti. Tam je nervový bod globalizačního systému. Pokud vezmete špendlík a píchnete do školství, vyteče hnis. Ano. Protože tam je nejbližší nervový bod globalizace. Tam vám přeprogramovávají vaše děti. Na budoucí sluníčkáře. Na budoucí inkluzivně multikulturalizované osoby a osobnosti. Takže chcete konkrétní případ, nebo příklad, zajímejte se o svoji školu. S kým chodí vaše děti do školy, koho mají ve třídě. Otázku si položte, proč bývalá ministryně školství Valachová zavedla povinný ročník mateřské školky. No, aby se tam děti povinně dostaly do kontaktu s nepřizpůsobivými dětmi, z Romy, aby od nich nabrali multikulturní inkluzivní návyky, aby se jich neštítili. No. Jo, to je to proces. A když vezmete ten špendlík, obrazně řečeno, a začnete do těchto nervových bodů píchat, tak řešíte konkrétní situaci ve svém nejbližším prostoru. Protože jak chcete zachraňovat svoji budoucnost, když nezachráníte své vlastní děti? Takže tohle je jeden příklad. Jsou to hrozivé příklady toho, co probíhá, ale já, když o nich mluvím, tak ukazuju lidem, kde se mají zaktivizovat. A místo toho, aby lidé se aktivizovali, já nevím, v problematice školství, tak se aktivizují například, já nevím, v nějakých akcích, kde, já nevím, podporují různé fotbalové kluby a dělají různé happeningy a meetingy a tak dále, což je naprosto nepodstatné. Ano, takže tak. Lidé se musí zajímat. Začněte, protože říkat vám, abyste se vrhali do velké politiky, to je zase znova overkill. To je něco, co je přehnané, přestřelené. Ale zajímejte se o prostor minimálně své rodiny, o ten vnitřní kruh, vnitřní rodinu. Takže kdo útočí na vaši rodinu? Škola, ano, na vaše děti. Ale pozor, útočí i na vás. Váš zaměstnavatel, jaká je to firma, nadnárodní, a jaký je pracovní kodex v té firmě, multikulturalismus, inkluze, koho tam máte vedle sebe, kdo vás nutí, já nevím, nosit třeba, já nevím, nějaké označky v rámci takzvaného dress code, nebo oblékacího systému, nebo kodexu na oblékání, že musíte mít takovéhle oblečení a takového oblečení. To je všechno prosazování modelů globalizace, globalizačních prvků a tezí, aby nikdo nevyčníval, aby všichni měli stejné oblečení. Jo? Takže všude máte ty mocenské body, které můžete ovlivňovat ve svém vlastním bydlišti. A bylo by to na obrovskou dlouhou diskuzi, ale toto je jenom jeden z příkladů za všechny, jak můžete působit proti globalizaci. A jak působíš ty? A já teď přesně na ty odpovědi bych rád posluchače upozornil na to, že už by měli pochopit, proč pan VK je na Svobodném vysíleči úplně jiný než na tom bývalým. Ano, to je totiž přesně to, co děláme my. A teď on úplně přesně řekl to, co chce dělat taktéž,
ale patrně na tom bývalým to dělat nemohl. Takže já beru další telefon, takže hezký večer, už čekáte dlouho, povídejte. Tady je Libuše z Ústí, já jenom velice stručně, abych nezdržovala ostatní. Já jsem se chtěla zeptat, když je před volbami a známe povahu lídrů, můžeme si zjistit, jaký má životopis eventuálně a tak dále. Je vůbec v možnostech voličů zjistit jednotlivý členy, to znamená, jestli pan VK, jak tvrdí, je vůbec v možnostech zjistit, co volíme vlastně, jaká sebranka se v těch stranách nachází, to je všechno. Já vám děkuji a zdravím vás. Naschledanou. Naschledanou. Ano, já vám na to odpovím, reaguju. Ano, samozřejmě, minimálně je to možné pro žurnalisty. Nebo pro, řekněme, pro nás, jako pro alternativu, my dokážeme zjišťovat z různých zdrojů, například majetkové propojení politiků, dokážeme zjišťovat informace z různých registrů, propojení mezi podnikateli, mezi politiky a tak dále. To samozřejmě ano, to dokážeme, ale pokud se jedná o nějaké prohledávání ze strany samotného koncového voliče, no tak tam je to těžší. Tam je to těžší, protože tam z těch běžně dostupných informací je většinou všechno napsáno a rozepsáno jenom o tom mesiášovi. Jenom o tom hlavním lídrovi. O něm vědí všichni všechno. I ti nejposlednější voliči tam vzadu vědí, co si dával k snídani pan Okamura, když byl malej, protože to všechno vidí z těch filmů, z těch reportáží a z toho mediálního mainstreamu. Vědí o něm naprosto všechno. Ale tohle to už neplatí o lidech, kteří jsou těsně okolo něho a všech dalších předsednictvů a na jednotlivých úrovních jednotlivých organizací, na krajích a obcích. Tam už o tom nikdo neví, protože tam už je to velmi anonymní. A už nikdo neví, jestli nějaký pan Honza z Horní Dolní má vazby na podnikatele, který je bratranec hejtmana, který má napojení na bývalého lobbystu, který má napojení na bývalého ministra zahraničí a ten má napojení na současného ministra průmyslu a tak dále a tak dále. Ta propojení zkrátka pro obyčejného člověka nejsou dohledatelná, to dokáže třeba jenom novinář, žurnalista, ano, ten to dokáže, to není problém, ale pro obyčejného člověka ne, ten zkrátka vidí jenom ty základní údaje někde na Facebooku, co tam uvede ten člověk, vidí maximálně někde na Wikipedii. To gro, to základní o tom člověku, ano, tím to končí, tím to hasne. Takže já na to odpovím tak, že jestli člověk může jako volič zjistit o těchto lidech více informací, odpověď je bohužel negativní, záporná. Ve většině případů ne, není schopen. Kromě těch hlavních postav, těch hlavních figur, není člověk schopen další informace získat. Máme tu poslední telefon, ještě předtím si říct, a přesně to mi nahrává, že ty volby svým způsobem nemají moc smysl. A možná i z toho důvodu, ale o tom se ještě můžeme popovídat někdy jindy. Je tu poslední telefon dnešního vysílání. Takže hezký večer, jste ve vysílání. Dobrý večer taky. Díky, chtěl bych vás pozdravit a jednoduše. Krom toho teda, že pan VK není schopen se prezentovat nějak transparentněji než tím VK, což je úsměvné, tak bych se zeptat, on volil, jak bylo řečeno, stranu KSČM, z toho důvodu, že tam našel nějaké body, které mu jediné vyhovovaly ze všech stran, ty parlamentní, které jsem dostali. Dobrý, OK, já si myslím, že pan VK určitě sleduje i morální linie člověka a já nedovedu pochopit, že ho zajímalo v případě KSČM jedna věc a sice nějaké body, které mu vyhovovaly a vůbec mu nevadí, jo, že je tam nějaký člověk, jako je Miroslav Grebeníček, jehož tata byl těžký bachař, jo, a jo, to už to dlouho nebylo. Vydržte. To už to dlouho nebylo. Dodnes ho tam strana nezbavila. Ne, je to pravda, že já nevím, čemu vy se smějete. No je to pravda, ale už to dlouho nebylo. No dobře, to neřešte, co je bylo nebo nebylo. Já se chci zeptat VK, jestli mu toto nevadí, tento faktor, že je tam člověk, jo, a pan VK, který se prezentuje tím, že má informace z Bruselu a má informace z Ameriky a Německa, má všechno možné, a z Moravského Slovácka takové informace nemá o starém Grebeníčkovi. Tak, dobře, díky, na shledanou.
Tak prosím. No, děkuju za dotaz. No tak já bych chtěl především zdůraznit jednu věc. A Pepo, to si ty. Myslím, že by bylo dobré, aby si to lidé uvědomili. Každá strana, ať si ji prolezete nahoru dolů, tak ve svém jádru nebo ve svých strukturách má lidi, které byste si za rámeček nedali. To je naprosto logické. Ale já, když jdu k volbám, tak bude to znít možná dost drsně, nebo já nevím, opravdu až brutálně, ale mě přece, já volím přece toho, nebo tu stranu, která mi dokáže prosadit to, co mě nejvíc zajímá. To, o co nejvíc usiluji. To znamená ten bod číslo 1, ten svatý grál, ten holy grail, který se snažím prosadit, nebo někde vidět, nebo zhmotnit ho v rámci nějaké politické strany. A pro mě je to vystoupení České republiky ze Severoatlantické aliance. Protože to je alfa omega na likvidaci sionistických struktur v České republice, které stojí za celým úpadkem a rozpadem po roce 1989. Za devastací celé země. Takže mě nezajímá žádný pan Grebeníček. Takhle vám to řeknu tvrdě. Naprosto nezajímá. Ono jde o to... Stejně jako by se někdo mohl ptát, proč někdo třeba volí politické strany, ve které se nachází takový tuneláři a takový odkláněči a šíbrové, jako třeba pan Kalousek. Nebo pan Schwarzenberg. Nebo další elity, kteří jsou podle mě daleko horší struktury než nějací bývalí politici, já nevím, STBáci nebo kdokoliv. Samozřejmě se podívejte, jako stěžujete si na něco, teď jako reaguji na pana volajícího, na pana posluchače, který teď volal. Vám třeba vadí pan Grebeníček, ale nevadí vám asi zřejmě Andrej Babiš, který byl spolupracovníkem STB. Jak je to možné? Já nevím, jestli vám možná, že vy jste volili asi SPD, jak pan volal, to z toho možná asi vyplývalo, že volil SPD, ale 30% lidí v České republice to nevadilo. A co je důležitější? Chápete? Takže tohleto je, já tomu říkám, plácání písku na, nebo plácání bábovičky na cizím písku. Zkrátka to je něco, co nedokážete zkrátka ovlivnit. To je ten proces, který nemá souvislost s tím, co prosazujete. Vy když jdete k volbám, tak si vždycky vyberete ten ústřední klíčový bod, aspoň minimálně jeden. A kdybyste, chtěli elektronizaci státní správy jako bod číslo 1, že chcete, aby všechno bylo v České republice elektronizováno, abyste nemuseli stát fronty na úřadech, no tak byste šli a volili byste Piráty, protože pro ně je to bod číslo 1, elektronizace státní správy včera pro ně. Takže já si dovedu představit, že mladí lidé z tohoto důvodu chtějí všechno dělat elektronicky, tak z toho důvodu volili Piráty. Jo, že všechno elektronicky bude, volby a úřady a všechno bude z pohodlí domova, počítače, možná i volby, když pán Bůh dá, no ale to spíš asi nedá, protože to už by bylo moc problematický. Tam by se dokonce, nedej bože, mohlo stát, že by hlasovalo příliš mnoho lidí. To zase politici nechtějí elektronické volby, protože to už zase to by jim nehrálo do karet, protože politikům vyhovuje, když k volbám chodí co nejméně lidí, protože se zvolí sami v rámci politických struktur, politických partají. Takže čím více lidí by šlo k volbám, například elektronicky, no, tím více by lidé z ulice dokázali měnit charakter poslanecké sněmovny. Takže jenže pozor, tady důležitá věc. Piráti nechtějí elektronizaci kvůli tady tomu bohulibému úmyslu. Oni chtějí prosadit ten hlavní globalizační plán a to je nasunutí umělé inteligence v České republice do procesu řízení v rámci 4. průmyslové revoluce. A to je likvidace pracovních pozic. Takže to je trojský kůň. Piráti jsou trojský kůň globalizace v České republice. To je zase na jinou diskuzi. To když tak určitě můžeme právě probrat, je to škoda, že jsme nestihli právě neutronové sítě, SOFY a tak dále, to můžeme když tak příště probrat, to je velmi zajímavá kapitola právě. Já teda jsem slíbil, že to byl poslední telefon, ale přece jenom ještě poslední telefon tady vezmu, ono to bude určitě rychlý, protože to je Pepa. To mám fakt rychlý. Já jsem musel zareagovat na toho pána, protože třeba pan VK zase volil pana, nebo K ještě kvůli tomu, že pan Grebeníček měl třeba hodnou mámu zase, že jo?
No, no, protože to je, to je strašný tohle. Jo, to je, jo, chám, rozumíme si. No, protože to je vytáhnout tátu někoho, když vidíte ty politiky, jaký měli šmejdy rodiče a z jakých rodin jsou, u jednoho prostě se to hodí. Tak, jako někdy dítě za to nemůže, někdy ne. Ale to během toho poslouchání, já jsem chtěl říct něco jiného. Mě u komory nejvíc vadilo, že ten Fiala je člověk, který s ním přišel z Úsvitu. No. To mě vadí. Protože, že se nabalili na Okamuru, když zjistili, že nakonec Japonec vyhraje a cítili to, už to bylo prostě jasný, tak začali se všude, že jo, to se tady jen žilo, tady přecházeli ze všech mocných stran na Pardubicku, jenom se tlačili k Okamurovi, kde jaký šmejt, jo, tak za to on nemůže, jo, ale že si svou přetah Fialu, který tohleto takovýhle proslovy měl, já jsem se teďka pouštěl znovu a on tam řekl, on tam přímo řekl, ne, o to, že jo, on na to. Přesně no, tak, a kdyby, ano. A kdyby, tak my doporučíme, ne, jo, já jsem to pustil ještě jednou, jestli prostě to špatně, ne, jako, ne špatně neslyšíš, ale aby opravdu v jaký souvislosti to přesně řekl, jo, jestli pak to okecával, to je vždycky tak. Mm-hmm. Že impulzivně člověk většinou řekne pravdu. Pravdu, ano. A že to prostě seš debil a pak, no já jsem si nemyslel, seš úplně debil, víš. No, tak je control damage control. Jo? Ne, končím. Dobře, díky moc, a my to musíme ukončit. Končím a prostě s tím tátou to tahání, to je vždycky podpásovka, že? To je podpásovka. Jak se to okolo hodí, no? Ne, to je vidět prostě, že ty lidi žijou v minulosti a prostě zajímá je dřív minulost, pomluvy a podobně. To je krédo konkrétních mainstreamů a podobných některých alternativních rádií a médií a všeho možného. To je krédo vytahovat starý věci a to. A nemusíme myslet na budoucnost. Čechy a Slováky, tak bylo 1,5 milionu komunistů, nebo kolik bylo. Jasně. Tak každá rodina je poznamenaná. Samozřejmě, nemá smysl. Dost o tom, jako, končíme. Prostě, když to nepochopí ty lidi, tak se nenechá nic dělat. Dobrý, já vám všem... zdravím všechny, panu VK, silný nervy, ať vydrží. A určitě, ono to přejde. 70% pravdivých informací a 30% špatných, tak je to moc dobrý, jako jo. To, ano, přesně to, tak. To, co tam říkal někdo, jako jo. Přesně tak. Mějte se. Přesně tak, díky moc. Hezky to pozdravíme. Ano, ono to všechno skutečně přejde. Já jenom chci říct, aby už jste nevolali do vysílání, protože už musíme skutečně končit, už jsme to přetáhli o hodinu a ještě více, takže mě nezbývá, než se s tebou, Vítku, rozloučit i s tebou VK a teď je na vás, jak to uděláte vy. Už neberu telefony, jo? Nevolejte, prosím. Já taky, Pavle, moc děkuju a zdravím tě, samozřejmě zdravím všechny posluchače, díky, že jste to s náma vydrželi, protože my jsme přetahovali právě kvůli tomu, aby se dostalo na co nejvíce dotazů, takhle to nebude pravidlem, budeme končit většinou ve 22 hodin, taky záleží ty 4 hodiny, pro nás docela záhul, takže já bych to tímto ukončil a ještě bych chtěl posluchače jednak tady pozvat na pondělí od 19 hodin na ten celovečerní dokument Pravda, krvavá pravda o Ukrajině. A na středu od 19 hodin budeme exkluzivně vysílat pana Petra Bystroně, jediného Čecha zvoleného do německého Bundestagu za stranu AfD. Bohužel se nedostalo na personální záležitosti ohledně Alexandra Gaulanda a paní Vajdelové, Frauke Petry, proč odešla s panem Preslem a tak dále. To probereme někdy příště, bohužel jsme na to měli jenom lehce přes hodinu, takže se nedostalo na všechny tyto aspekty, které by určitě mnoho lidí zajímalo, ale je to opravdu velmi výživný rozhovor, takže vás příští týden zveme a zároveň PK moc děkuju, že jsi to s náma taky vydržel do konce, že jsi s trpělivostí odpovídá na všechny dotazy a taky tě zdravím, měj se hezky. Já se také loučím a zdravím tě a přeju tě dobrou noc a budu se těšit příští pátek od 5 od 19 hodin na slyšenou s tebou, Vítku, a se všemi posluchači Svobodného vysílače a se všemi čtenáři Aeronautu.cz. Přeju vám krásnou dobrou noc. Dobrou noc. Ano, já a mějte se moc krásně a poslouchejte dál Svobodný vysílač. CS, neboť my tu nemáme vždy pravdu, ale snažíme se vám vysvětlit, že je třeba ta změna myšlení. A já jsem rád, že to takto bere i pan VK. Výborně. Mějte se hezky, dobrou noc.